Krásný nový den, zdravím všechny příznivce, posluchače a diváky skutečného života a vítám vás u dalšího pokračování mého pořadu. Tentokrát probíhá taková drobná změna a ta nastává z jednoho jiného důvodu, že když jsem vlastně rozmítal nebo tak jako přemýšlel nad tím, jakým způsobem bych mohl po případě pořady nějakým způsobem zpestřit nebo změnit a tak dále, tak jsem dospěl k závěru, že bych chtěl točit nadále s hostama, což už se povedlo, jednoho hosta už máme v úvozovkách za sebou, další domluveny a přemýšlel jsem o tom, jakým způsobem bych chtěl vlastně jakoby přizpů, přiblížit anebo jaký, jaký hosty bych si vlastně chtěl zvát a dospěl jsem k závěru, že vlastně mě osobně nejvíc přitahují nebo nejvíc mě lákají nebo nejvíc mě bavili třeba příběhy osobní, jako skutečně ze skutečného života takže jsem se rozhodl buď prověřené hosty, kteří jsou třeba oblíbení a, a, pořady byly super, který už jsem měl možnost poznat osobně, tak příběhy v úvozovkách úplně obyčejných lidí, který mám třeba možnost se s nima setkávat v terapiích a mají velice, velice zajímavé své životní příběhy a podobně, takže bych ve formě sdílení s nima točil rozhovory. Pak jsem si poslechl rozhovor s Ondrou, po dlouhý době se si pustil nějaký vysílání, kde on taky mluvil o svém životním příběhu, moc mi to bavilo, bylo to moc super. A říkal jsem si vlastně, když mě to baví, když mě to přijde takový jako zajímavý, takže bych mohl přidat něco ze svého, protože já jsem o svém svým životním příběhu přednášel už několikrát, pochopitelně, několik záznamů je i na YouTube, můžete si je dohledat, ale vždycky tam bylo vlastně jakoby malá část, to znamená, byl jsem zavřený, odešel jsem, byl jsem na vojně, bla, bla, bla. nebylo tam nikdy jakoby to trošku víc dohloubky a rozšířený, co jsem tam třeba v danou chvíli prožíval a jiné oproti asi standardním příběhům to bylo to, že jsem tohle všechno vlastně podstupoval tady ty zkušenosti v té době jako, myslím, zcela evidentně psychicky nemocný nebo labilní nebo posednutý člověk, jak si to kdo vyloží, to je jedno. Takže jsem se rozhodl vybrat nějakých pár svých takových stěžejních zážitků, které byly pro mě velice obohacující, co se týká nějakých zkušeností a podobně a podělit se s váma, pokud vás budou bavit. Vytvořil jsem novou sekci na skutečném životě, na YouTube kanálu, tuším, že je pojmenová něco z osobního života nebo něco podobně a tam budou vkládány tyto příběhy. Vidíte, že mám i trošku jiný pozadí, tak snad někoho nebude působit nějak depresivně nebo takhle, ale zase si myslím, že se to jakoby k tomu dnešnímu tématu hodí. Takže dneska bych chtěl rozmlouvat o mojí zkušenosti, jak, proč a jaké to bylo vlastně, když jsem se dostal do vazební věznice Pankrác. Uh, rovnou předem říkám, že jsem nakonec nedosáhl výkonu trestu, takže jsem vlastně byl pouze na vazbě, takže to není vlastně zkušenost, která se týká z výkonu trestu, ale pouze z vazební věznice. Což já jsem ale pochopitelně nevěděl, protože já, když jsem se na vazbu dostal, tak já jsem očekával a všichni mi o tom i potvrzovali, že, že to vypadá, že budu mít startovní čáru, to znamená trest od pěti let výš na tvrdo. Takže já jsem vlastně, a to je na té vazbě jaký to nejhorší, že vlastně nevíte, co vás čeká. Ale jak jsem se tam dostal a proč? Tak, ještě malý takový detail, pochopitelně změnila se doba, což je skvělý už v dnešní době, takže jsou opět možné nějaký semináře, přednášky, individuální terapie osobně, nejenom po Skypeu, když Skype se osvědčil úplně skvěle, funguje to parádně, nemusíte jezdit všechno z pohodlí domova a takhle výsledky jsou úplně stejné jako při osobního sezení, ale chápu, že většina lidí to preferuje, tak se můžete nadále pochopitelně objednávat, jako to bylo vždycky. Tak jo, Začalo to tak, že já jsem prožíval nějaký den takový standardní, to znamená ož, ožralý jako prase, a roz, rozutekla se parta a zůstal vlastně v partě nějaký jakoby nový člen, který ostatní kluky té naší party znali. Já jsem ho neznal, já si myslím, jestli si dobře pamatuju, že jsem ho viděl poprvé v životě, ale zůstali jsme tak nějak sami a spořádávali jsme zbytky nějakého alkoholu, ještě jsme to nějak dokupovali a podobně. A vyrazili jsme někam za nějakou můj jednou z kamarádek bývalých, to je jedno. Vyzvedli jsme ji v práci, přijeli jsme pak k němu na byt, strávili jsme tam noc, já jsem strávil noc s tou slečnou a druhý den ráno ona, ona odjela do práce, zůstali jsme zase sami s tím kulkem a co budou dělat, já teda nevím, jak byl na tom ten, ten kamarád v té době nebo ten známý, ale já alkoholik, co budeme dělat, samozřejmě musíme se opít. Takže jsme vyrazili ke mně domů, což bylo z Budějovický kousek na Pankrác vlastně, jakoby k mýmu domu nějaký zhruba a asi kilometr, dva kilometry pěšky, dorazili jsme domů a já jsem zazvonil na mámu, protože jsem viděl, že mám doma ještě dva litry červeného vína, který tam záhadným způsobem zůstávalo, málo kdy doma zůstal nějaký alkohol nedotčen. A vím, že si pamatuju si úplně, jako kdyby to bylo včera, že jsem na mámu zvonil, ona vykoukla z okna, co jako, co jako potřebuju nebo tohle. A říkal jsem, že to mám právě víno, jestli by mu ho nemohla hodit, že budu ještě chvíli v parku a že pak přijdu domů. A pamatuju si, jak říkala, že má blbý pocit, Jo, moc krát to v životě neříkala, ale můžu uznat, že pokaždý když tohle řekla, tak měla pravdu skutečně. A zmiňovala, ať se na to vyprdnu, ať jdu domů, ať se ho vypiju doma, nebo prostě nechoď nikam, mám z toho blbej pocit. Měla správně blbej pocit. Říkal jsem, prosím tě, nebyl nic se nestane, hoď mi ho, za chvilku jsem doma. Mám co mi dělat z okna dvou litrovku točenýho v plastu červeného vína, tak jsem ji chytnul, bylo to první patro, nebyl problém. Odešli jsme do nějakého parku, tam jsme ho vypili nějaký větším, nebo větší množství. To, co bylo, jsme prostě vypili a co budeme dělat dál. Domů se nám nechtělo ani jednomu, chtěli jsme pokračovat v pití, protože alkoholik nemá nikdy dost, pochopitelně. A bylo takovým zvykem, já jsem teda, já byl vždycky hodně posedan na to, abych třeba krát nebo podobně, ale když už je člověk posílen alkoholem, tak je takové jako odvážnější v tom, a my neměli jsme peníze, jak říkáme, tak půjdeme třeba do nákup, do, do byly a ukradneme tam třeba nějakou další lahev, aby jsme mohli pít. Tak jsme se shodli, že jo, možná jsme nějaký peníze měli, že jsme něco drobného koupili a lahev ukradli nebo takhle. Takže vyrazili jsme do uh, na Budějovickou, tam jsme tak nějak chvíli jako bloudili, zkoumali a, a to. A ukradl jsem lahev, já si myslím, že vodky, jestli si dobře pamatuju, a flašku šampaňského. Tu snad ukradl on, nebo, nebo jsme ji koupili a ukradli jednu, nevím, něco v tom smyslu. Uh, pamatuju si, zrovna teď mě přišla vzpomínka, že v tajtý byle konkrétně byl vlastně první situace, kdy v životě na mě někdo vytáhl pistoli a to bylo, když jsem vlastně tam krat taky lahev s kamarádem a chytl nás tam nějaký místní takový ten, takový ten hlídač nebo něco, zatáhl nás dozadu do kumbálu, kamaráda snad nějak propustil, ale mě tam nechal samotného, vytáhl pistol, namířil mě na koleno, obral mě všechny peníze, co jsem u sebe měl a ještě na mě zaval policajty, co na tom bylo vůbec nejhorší, kdy mě aspoň rovnou vyhodil jako bez těch peněz a tohle. A já jsem pak nějak utekl, jestli si to jenom jsem si tak jako dospomenul, že tahle byla, byla často, často náma okupovaná. Venku před tou bylou jsme otevřeli vlastně tu lahev a, a měli jsme obrovský štěstí, Vlastně, protože si pamatuju, že jak jsme byli opilí, tam to na takovém vysokém místě, tak nám jedna ta flaška spadla z takového jakoby rantlu a letěla dolů volným pádem asi 30-40 metrů, kde se volně pohybovali lidi při vstupu do metra. Naštěstí to díky bohu nikoho netrefilo, jenom se vlastně rozbila. Ale už to byla asi nějaká indicie, zřejmě někdo volal policajty a podobně. A my jsme se potom vydali zpět směrem k metru. A teď jsem se zamotal a udělal jsem velkou chybu, protože to budu muset přemostit a překročit, protože jsem přeskočil důležitou pasáž. My totiž, než jsme šli vlastně do té byly ukrát tu lahev, tak jsme přicházeli kolem metra a tam byla skupinka nějakých asi pěti, šesti mladých kluků. Jo. Já nevím, náš věk mladší než my, plus minus. A já zpětně, když to tak vnímám, tak jsem měl takový pocit, že ten kluk mě neznal jakoby osobně, ale znal mě třeba z vyprávění nebo podobně. A já mám pocit, že se přednou chtěl tak trochu jako vytáhnout nebo vytahovat něco, co jsme si chtěli navzájem asi dokazovat, nevím, před sebou nějak machrovat. A on napadl tu skupinku těch kluků, no, ve smyslu: Hele, rozbijeme jim držky od blběj uměje nebo něco takového. pustil se do té skupinky těch kluků a relativně hodně brzo dostával dost do držky. <laughs> Takže já jsem samozřejmě neváhal, abych potvrdil svoji pověst a vrhnul jsem se ho zachránit a spacifikoval jsme, spacovali, jako spacifikovali tu skupinku těch lidí, i když my jsme byli ty, kteří je v podstatě úplně bezdůvodně napadli. Oni tam jezdili jestli na skateboardech nebo něco takového, my jsme si prostě chtěli tam poměřovat pindoury a, a někoho zmlátit. Byli jsme hovada, byli jsme opilí, byli jsme mladí hovada. Bylo nám, mně bylo v té době kolem 18 let, jemu nevím, myslím, že byl starší o trošičku a proběhla tam vlastně takováhle jakoby dvačka, kdy kluci dostali tak nějak, jako jak se říká, pohubě my jsme jakýsi schytali nějaký šrám, ale nic ale dalo by si, že jsme vyhráli i proti té početnější skupince, oni pár z nich uteklo pochopitelně a takhle, že tam zůstalo jenom, jenom dva snad, jestli si dobře pamatuju, nebo tři. A ty jsme jakoby přeprali. A pak jsme teprve šli do té byly, kde jsme ukradli tu lahev, chyba byla ta, že když jsme se vlastně z té byli právě vraceli, když jsme ukradli tu flašku, lezli jsme ven, otevřeli jsme tu flašku toho šampaňského, ta nám spadla z toho rantlu, kam díky bohu, že to nikoho nepraštělo do hlavy, to by byl asi průsled úplně jiných rozměrů a to, to bych si asi odpouštěl trošku složitěji v tom životě, protože to by bylo opravdu velice nebezpečné. Myslím, že to by asi člověk neměl šanci přežít, kdy mu spadla sklíná la, lahev plná šampaňský prostě z 30 metrů přímo na hlavu, tak si myslím vymalováno. Takže tam při nás stáli všichni svatý. A my jsme udělali tu chybu, nebo v vlastně synchronicita zřídila, že jsme se nevědomce pitomci vraceli úplně přes to samé místo, kde jsme se poprali s tady těma klukama. A v tu chvíli už tam byli policajti. Jo, my, jak jsme se blížili k tomu místu, kluci už tam snad, snad nebyli, ale přesně v tu chvíli, kdy my jsme docházeli do toho prostoru, tak v tu chvíli tam dojížděli akorát dvě policejní auta. Vyskákali policajti, přiběhli k nám, okamžitě nás začali pacifikovat. Už si úplně nepamatuju, jak probíhalo to, jestli jsme se úplně vzdávali, ale myslím, že ne. Že tam proběhla taky další nějaká potička, že jsem se pral. Nevím, jestli on, ale já určitě i s těma policajtama asi jsem tam někomu utržil nějaký zranění, protože z následujícího jakoby sdělení obvinění bylo napadení veřejného činitele a ublížení na zdraví, takže jsem se pral i s těma policajtama, takže taky jsem tam nějak rozdal, tak dejme tomu, že jsme se poprali, ale byly to dvě policejní auta, nebo druhý přijelo následně, jestli si vybavu, že nás pacifikovali, zavřeli nás do auta, odvezli nás na, na, nějakou celu, a jestli se nepletu, rovnou mě vlastně asi snad vezli na CPZ, protože tam snad ani nebyla nějaká mezipauza, že bychom byli někde na nějaký policejní stanici, anebo nebo jo, netuším, jo, odvezli nás teda nikam, tam už jsme byli oddělení a byl jsem poprvé v životě na CPZC, což je celá předběžného zadržení, kde se vlastně rozhoduje, jestli pojedete k soudu, potažmo, jestli soud potom rozhodne, co s váma bude dál, jo, není to takový to běžný vyšetřování, jestli se píše nějaká pokuta a podobně. Myslím, že to mohlo být spojené už s mojí minulostí, protože si asi leistrovali dejme tomu, nějaké moje záznamy a podobně. A já už v té době, ať jsem byl relativně mladý, kolem 18 let, tak už jsem byl asi pětkrát nebo šestkrát trestaný za stejnou trestnou činnost a to bylo právě ublížení na zdraví nebo výtržnictví. Já jsem se vždycky pral, nikdy jsem neměl problémy, že bych jako krat nebo podobné věci nebo podváděl nebo co já nevím, co se dělalo nebo obchodoval s drogama, ale prostě jsem serval. Byl jsem nemocný člověk, nenáviděl jsem celý život, Uh, věřil jsem, že se mě všichni snaží zabít nebo napadnout a paradoxně jediná věc, který jsem uvěřil, že umím je se prát, takže já jsem vlastně byl takový blbec, který si myslel, že když už, když už neumím nic jiného, tak aspoň to rvaní mi jde, tak jsem dělal furt to. Takže jsem si hledal samozřejmě bezdůvodný důvody, jak napadat prostě lidi a tak dále a tak dále. Prostě magor. A byl jsem právě na té CPZC, tam jsem strávil, teď si už nepamatuju, jestli 12 nebo 24 hodin, tam je to daný nějak zákonem v té době, říkám, bylo mi kolem 18, takže dneska už to bude asi chodit taky jinak nebo to bude jinak vypadat a tak dále. Ale v té době to fungovalo, takže bylo myslím ze zákona daných 12 nebo 24 hodin, co vás tam můžou zadržet a musí se rozhodnout. Já jsem byl zadržovaný dvojnásobnou lhutu, to vím, že vlastně mě zadrželi, asi mezi tím nestihli vyřídit, co bylo potřeba, a jako by mě propustili, ale znova mě zase uvěznili, jako by mě v podstatě jako chytli venku. Což si myslím, že ze zákona vlastně na to neměli právo, ale to je vedlejší. Já jsem si zasloužil zamřít, že v té době, takže v pořádku. Nikomu nic pochopitelně nevyčítám a nic se tady nechci poukazovat na nějaký špatnosti systému nebo takhle. Prostě to tak bylo. Vezli mě k soudu, u soudu si pamatuju, že ta eskorta už byla, že už jsem měl takovým tím transitem, takovým tím jakoby na převoz vězňů, tím, tím ne klasickým policejním autem, ale tím transitním a přivezli mě k soudu, kde v podstatě nebyl téměř nikdo, jestli si pamatuju jenom snad soudkyně a možná nějaký přísedící, já to si nevbavuju. Velká smůla pro mě byla to, že jsem nevypadal dobře, to znamená s, s kocovinou pochopitelně a pořádnou, a byl jsem celý od krve, jo? ať od svojí, tak od těch kulků, tak od těch policajtů, že jsem nevypadal jako vůbec komfortně k tomu, aby člověk mohl přijít k soudu. To už první dojem pochopitelně neudělá. Pamatuju si, že soudkyně byla relativně mladá žena, která jak jsem vlezl do soudní síně, nevím, jestli kvůli tomu vzhledu, nebo kvůli té krvi, nebo kvůli tomu, že přední ní už ležela asi takhle vysoká složka moje nějaká, kde byly všechny ty mý průšvihy, co jsem kdy, kdy, napáchal už do té doby, tak mě probodla rovnou pohledem. A líbilo se mi, jestli pamatuju jako dneska, že začínalo mistrovství světa. Bylo to nějak začátkem dubna nebo nějaký takovýhle kolem, kolem toho dubna, protože si pamatuju, že jsem právě ve vazební věznici trávil svoje narozeniny. A pamatuju si, že byli hrozný pohodáři, ty eskortáři, co mě jakoby vyvezli, že říkali, co si proved? A říkal, no já jsem se popral s nějakýma klukama, a pak přijeli policajti a jsem se popral taky. A oni, no ale to, to seš mladý a, a, to nic nebude, hele na hokej seš doma, jo, takový opravdu takový pohodáři, já jsem samozřejmě už taky nebyl agresivní, nebo jsem si s nechtěl dokazovat, tam mě spadnou řeví, když je člověk za těma mřížima už nebo na té CPZ, protože ví, co se zhruba může čekat a nicméně trošku jsem tomu jakoby věřil, říkám, tak to nic nebude, tak, tak snad zase z toho nějak vyváznu, opět s nějakou podmínkou, protože já jsem byl trestaný, jak jsem zmiňoval už několikrát, pětkrát nebo šestkrát, nevím to přesně, protože vlastně jo, po vazbě už nepřišel žádný další trest, jestli se nepletu, od té doby jsem už byl fakt hodnej. ale do té doby, takže tohle byl asi můj šestý trest, takže jsem byl před, byl předtím pětkrát trestaný, ale vždycky jsem měl obrovský štěstí s tím, že jsem buď chodil do školy, jo, ještě zmíním, že vlastně to bylo velice krátce po tom, co jsem přišel o práci, jo, teď si nevím, jestli mě vyhodili nebo něco podobného, ale přišel jsem o zaměstnání, že jsem v tu dobu byl nezaměstnaný. Zatímco, když byly veškerý, veškerý předtím, tak jsem chodil, chodil vzorně do školy, rodinný zázemí, jako nebyly tam úzovkách, kromě toho, že já bych byl prevít, tak nikdy nebyly problémy jako v rodině, že by se o mě jako máma nebo táta nestarali, nějaký problémy se sociálkou a podobné věci, to tam nikdy nebylo. Prostě jsem byl jenom nevychovatelný, nepoučitelný síger a grázl, jako takhle jsem byl vždycky definovaný. Ale měl jsem dřív hodně výhodu, si myslím, třeba vzhledu. Já byl hodně drobný postavy, takový blondětý vlásky, takový, takový rostomlej klučík, do kterého to kolikrát nikdo ani neřekl, zejména potom ty policajti, takovýhle mladý a on se pere a tohle. Já myslím, že se to měl dřív velikou výhodu, i v tom, že máma vždycky samozřejmě u těch soudů byla, já jsem si tam sypal ten popel na hlavu a podobně, takže jsem vždycky vyvazoval jenom s podmínkami. Dostal jsem podmínku, při dalším průšvihu mi podmínku prodloužili, pak zase prodloužili, po každým vlastně prodlužovali, ani veřejně prospěšní práce jsem vlastně nikdy nedostal. A u tohoto soudu bylo to velice rychlé, paní si prohlídla lejstra, koukla do toho, už si nepamatuju, jestli mi napařila B nebo C, tam, tam se, to, mění, jedno je ABC, nebo bylo to v té době, jedno bylo ovlivňování světků, to myslím bylo C, to je to nejhorší, pak bylo B, jestli se nepletu, to je, že jste snad rizikový a A, jestli to bylo útěkový, že byste chtěl utíct, vlastně to odrazovalo jako přísnost toho trestu, jo? kam budete jakoby kázeňsky zařazený v té době. A já jsem dostal, že jsem byl nebezpečný pro společnost, to znamená jako pokračování v trestní činnosti. Takže mi řekla, že pročetla ty listy, tak jako to prolistovala, řekla, že jsem nenapravitelný, že mi není pomoci a že si nedovolí v zájmu vlastní, vlastně jakoby svého svědomí mě propustit jakoby ven mezi obyčejný lidi protože si je jistá, že prostě jsem neponaučiteli. Chápu to, měla před sebou lista, že jsem se porval pětkrát, furt jsem byl souzený za to samý a zase jsem tady byl znova a i předtím už tam byli několikrát policajti, napadení a podobný a výtržnictví a oblížení na zdraví a tak dále. Takže se mnou byla vyřízená relativně rychle a navalila na mě vazbu. Takže tam jsem koukal, chvíli jako trvá vůbec člověku, než jako chápe to co, to, co se tam vlastně v tu chvíli stalo ty pohodáři v to, v, na té eskortě mě zase, zase, dali pouta, nebo jestli jsem je neměl u toho soudu, si teď nevybavuju, myslím, že mě jsou, tak mě zase nandali. posadili mě do toho tranzitu, odjížděli jsme z toho Karlového náměstí, kde já už jsem na tom soudě byl milionkrát, nečetněkrát, protože jsem tam byl i jako svědek a byl jsem tam, no prostě jako doma. A odváželi mě a takový jenom tak jako což je řekli, no tak na hokej to vypadá, že doma asi nebudeš. <laughs> Pak se dál samozřejmě baví svým vlastním způsobem, což už je zajímavý, když člověk vlastně v takovéhle situaci, tak jako má chuť jako volat úplně o pomoc, nebo co se to děje, nebo, nebo, podobný. A vidíte, jak ty policajti jedou svůj běžný život, jak si povídá, jako co manželka, co práce a co večeře a tady to, vy tam sedíte. Zhroutil jsem vám, vám, život v té chvíli ještě o level víc, než, než třeba u někoho jiného a přitom pozorujete, že pro mě to je nějaký vlastně druh rutiny, jo. to je hodně zvláštní. vezli mě na ten pangrác, kde jsme projížděli vlastně tou vstupní bránou, takový obrovitánský plechový vrata a člověk vlastně v tu chvíli furt tomu nevěří, jo. furt říká, tě, to snad jako není možný, jako trvá, než to vůbec tomu člověku dojde, než to vlastně uvědomí, že opravdu se, se v té věznici nachází. Projeli jsme vstupní bránou, nějak tam probíhalo nějaký předání, to znamená, že vás kompletně prošacují, slíknete se, dřepy, jestli něco nepašujete v konečníku a podobné věci. To tam opravdu je, takovýhle relativně přísný pravidla. První dojem byl úplně šílený. Jo. To pak věznice, nevím jak dneska, ale v té době prostě stará hrujna, opravdu jako za nějakého Karla Karle Klacka, Karla, Klára, Kla, Karla Klacka nebo kohokoliv takhle postavená všechno vošklivý, hnusný, všude mříže, pochopitelně, policajti, všichni ostrý pohledy, nikdo se tam nesmál nebo takhle. Bylo to velice nepříjemný, ten první kontakt. Proběhlo nějaké vstupní vyšetření, myslím, že krev mi brali až druhý den nebo takhle, ale komplet vyšacovali, prošacovali vás, vzali vám vlastně veškeré osobní věci. Jediný, co mě nechali, byly ponožky, jestli si dobře pamatuju, to je jediná vlastně osobní věc, kterou vám nechají. Tak to byly ponožky v té době, ani trička, nic, všechno nafasujete, pochopitelně použitý, pochopitelně vůbec nevíte o čem, pak se s tím relativně dobře, dobře kšeftuje, jako když máte nějaký volnější tepláky nebo něco, abyste aspoň se cítili v úzovkách trochu pohodlně, protože tam na vzhled a velikost se samozřejmě nehledělo. Takže prostě dostanete, tady máte kupu, jestli je vám to velký, malý, děravý, plesnivý, tam nikomu jako by nezajímá. Jo, musím říct, že to oblečení, co si pamatuju, teda jako fakt se bylo čistý, že bych to dostal opravdu po někomu nebo takhle. Je pravda, že teda a vyváží nebylo ošetřený, ale <laughs> rozumíme si, že jsem vyfasoval tepláky, pyžamo a snad nějakou nevycházkový bundy se pučovaly. Ale takový jakoby základní oděv, myslím, že dvoje tepláky snad, trenky, ty taky nemáte svoje, to bylo takový jako takový, takový vojenský celty, takový zelený, takový, jak se v nich cvičil dřív, jako na základkách, s takovou kapsičkou v zároch, to jste dostal jako spodní prádlo a nafasoval jsem nějaký věci, Přišlo mi hodně zajímavý, že jsem nedostal nůž ani vidličku, protože asi zřejmě, abych nikoho nenapadl, nebo nenapadl jsem sám sebe, nebo si nějak neublížil, ale dostanete žiletku. To přijde hodně, hodně zajímavý. Jako. Nemůžete mít vidličku ani nůž, ale žiletku vyfasujete. To, to mě přišlo takový zarážející. A dostanete mejdlo, dostali jsme pak takovou takový jako naholení, co, co vím, že nepění, s kým se prostě nedá oholit. <laughs> Takovou tu štětku, jak znáte, nebo jak jsem znal o toho dědy, jak si vždycky rozmi rozmíchal v tom takový to holítko, tou štětkou si vlastně jako napadl a pak si tím mohli, tak tady to jsem dostal. Říkám ty jo. Uh, zubní kartáček si taky nevebovu, myslím, že ne. A takový je opravdu jako by ten, ten to základ, co prostě potřebujete, a převedli mě na takzvaný přibyl. Přibyl je, protože jste tam jako přibyl jako novej, je to ve sklepení. A je to jako nejhorší asi, co tam vlastně můžete podpotkat. Za prvý, psychicky jste úplně v háji a jste vlastně v tom nejhorším možném prostředí, který vlastně to, ta věznice poskytuje. Pokud tam teda nejsou nějaký samotky, tam jsem se nedostal, takže to nemůžu sdílet, tady tu zkušenost. A předtím vás samozřejmě nechají vysprchovat pořádně, vymydlit, vykoupat, nějaký odvšivej, nebo to neprobíhalo, jestli si pamatuju, co je z amerických filmů. Ale zajímavý bylo, že si pamatuju, že nás v té době přijímali dva, mě a jednoho takového opravdu velkého cikána, takového ohromného pokérovaného, ne ze salonu, takový ty kotvy, sledíčka, mořský pany a tady to někde asi horkou jehlou prostě v nějakých jiných asi vězeních a nápravných zařízení. Docela vypadalo, že tam byl i jako doma. A Sprcha byla vlastně úplně stejná jako jakákoliv cela, která byla vlastně v celém tomhle pangráckém objektu, kde ty místnosti byly všude v podstatě stejný, akorát byly probouraní vlastně jako dvě dohromady, že byla trošku větší. Takže jsem vlez do té sprchy, za váma se doma zaklapnou dveře, má někdo jako klasický vězeňský, zamknou vás tam a vy se tam sprchuje. Takže jsem tam byl já s tím dvoumetrovým ohromným pokérovaným cikánem. A prostě jak v blbém filmu, opravdu se mydlím a spadlo mi mejdlo. V tu chvíli jsem vůbec nemyslel na to, že budu análně znásilněn nebo něco podobného, ale je to prostě taková věc, která vám přijde. jako Tu fakt se psal sám život. Opravdu se sprchujete, jste tam fakt sami, jste tam zamčený s takovýmhle kolosem, ohromným, a vyklouzne vám mejdlo z ruky. Pochopitelně on si to ani nevšiml, bylo to úplně jedno. A já jsem musel sebral a do, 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 doladil jsem svoji očistu. Takže vysprchujete se, vyvedli mě ven, každý ho vedli do nějakých cely, mě dali na celu v tu dobu myslím, že už tam byli dva kluci, jeden spal, jeden byl takový jako z hůru, tak jsme si začali tak jako povídat, jako, co seš tady, proč seš tady, takový jakoby zpovídání. A první, co mě nejvíc zarazilo, je velikost té cely. to si asi umí málo kdo představit, pokud tam nikdo nebyl, ale na té pangráci v té době, kdy jsem tam byl já, a předpokládám, že to bude furt, že tam asi jdou rekonstrukce, že by bourali zdi, asi nedělal, tak vlezete do cely a na pravý straně máte záchod. Jo, záchod, je tam, není tam žádná zábrana, nebyla tam ani žádná, žádná zítka, nebo tam, tam nebyla žádná plenta, vlastně prostě je to záchod čistě umístěn vlastně v tom prostoru. Není tam ani žádný roh, je to vlastně čistě místnost, která je obdělníková a když stojíte v těch dveřích a zavřou se za váma ty dveře, tak vlastně vidíte přesně celou tu místnost, pochopitelně. Ta místnost je dlouhá na dílku asi 3 metry, opravdu na tři dlouhý kroky je konec a na šířku asi 2 Jo, když si sednete na ten záchod, který je hned napravo za dveřma a natáhnete před sebe ruku, tak se dotýkáte postele. Jo, tenom před, pro představu. A ta postel na druhé straně je předazená ke Mezi postelema, kde byly dvě palandy tady, takže pro čtyři lidi byla tohle celá, tak byla mezi jima prostor, opravdu zase jenom jakoby bokem můžete prosoupnout a vlastně si sednout. Jo, opravdu tam není vůbec žádný místo. A jedno okno nahoře, kde má dvojitý mříže, jedny klasický, pak klasi ne, klasický okno, pak klasický mříže a pak, jestli si pamatuju dobře, piškoty. Jsou to vlastně to, co můžete vidět za mnou jakoby na tom obrázku, takový pletivo, ale pletivo s hrozně malinkýma očkama. Jo, není to standardní pletivo jako na plotech, ale ty očka jsou opravdu asi, asi prostě fakt miniaturní, jo, malý. Protáhnete tím, třeba prst, jo, nebo, nebo dva prsty, ale opravdu malý. A to je tak jako by celý prostor, ještě když vlezete vlastně dovnitř do do tak po první straně máte záchod. Jo, hned vedle něj je umyvadlo, ale takže ho máte vlastně v opřený obradu a hned za tím vlastně umyvadlem máte, máte tohle. A na levé straně máte žid, uh, stoleček a dvě takové kovové židličky. Jo. A pamatuju si, že jsem si jako posadil, teď jako teď hledáte ty myšlenky, teď jako si tam povídáte s tady tím klukem. Já asi nebudu zmiňovat, proč tam byli nebo nebyli, vím, že jeden tam byl za drogy, a druhý tam byl snad za krádeže nebo za nějaký podvod nebo něco takového. Věkově byli docela blízko mě, jo, to si myslím, že tam mají docela vymyšlení, že to rozhazujou asi podobně věku, ale na tom přibylo jako takovým si myslím, že je nejhorší, že vlastně nevíte, ke komu vás dají, tam to nerozdělují v tom smyslu, že prostě vraha vrah neprojde tím přibylem a dáme ho rovnou jako mezi nebezpečný, ale do toho přibylu musí vlastně jít každý, než se rozhodne, než se udělají odběry krve, než vlastně se tak nějak jako zjistí, jak jste nebezpečný, než vás prostě zařadí do té věznice, kam patříte dál, že v tom přibylu se vlastně jakoby zhlukuje úplně všechno, což je asi takový jako v úvozovkách to nejnebezpečnější, že vlastně nevíte, jestli opravdu jste na celé s vrahem nebo takhle, protože to vám tam asi pravděpodobně stejně nikdo neřekne, jako já jsem tamhle podříz někoho nebo podobně. Takže byl den číslo jedna první noc, nepamatuju si už, jestli jsem spal nebo nespal, byl jsem v hajzlu, je pravda, že jsem teda nebrečel, nebo že bych se nějak jako zhroutil, nebo takhle, ono nic jiného prostě člověku jako nezbývá. Když už tam jako je, tak stejně víte, že neutečete, že vlastně nemá cenu nějak se jako spírat, nebo tam jako řvát na něco, i když to budu o tom mluvit následně. Našli se tam takový kusové, který, který jako měli pocit, že jsou tam neprávem pochopitelně a tak dále. Uh, druhý den, jsem vlastně ráno vstal, takzvaný raport, kde se vlastně musíte vstát na, na budíček, jo, tam je večerka, jestli se pamatuju byla v 9 nebo v 10, kde se prostě zhasne vlastně a musíte spát, jako povinně. Chodí vás kontrolovat, pochopitelně můžete si povídat nějak, jako není to, že musíte úplně mlčet, nesmíte dělat bordel, řvát, nesmíte dělat nic, co by rušilo ty dozorce. Oni tam mají prostě rádi svůj klid, pochopitelně, a když děláte bordel, tak vám to dají sežrat a dají vám to sežrat tvrdě, ve smyslu toho, že vám prostě opravdu dají do držky, vytáhnou pendreky, párka teda zavarujou, pochopitelně není to, že by tam, nebo já jsem nezažil, že by si tam jenom vybíjeli nějaký mendráky, ale pokud prostě děláte bordel, tak to prostě odnesete a tam už na nějaký jakoby, ohledy nebo nějaký svý práva nebo podobné věci, jako toho si tam asi těžko dovoláte. Jo? Nezažil jsem to na osobní zkušenost, ale zažil jsem to na, na okolních celách, kdy někdo ten bordel třeba dělal. Musíte si uvědomit třeba, že tam jsou lidi, kteří je zrovna přivezli a mají třeba abskák na drogy a podobně, takže tam opravdu vyvádějí, řvou, nadávají. Jsou tam lidi, kteří opravdu, to jsem zažil, byli třeba po těžké autonehodě a měli od lékaře opravdu psaný, velice drsný prášky proti bolesti, protože měli opravdu problémy s páteří a neskutečné bolesti, ale tam vám nikdo vaše léky nedá. Jo, to si počkáte hodně, hodně dlouho, než se dostanete k nějakému lékaři, než si to ověří, než vám to vůbec chválí a jestli vám vůbec nějaký podobné léky tohohle typu dá. Takže tam byli lidi, co vyváděli třeba i z těch důvodů, a tam to bohužel prostě odnášeli taky, prostě děláš bordel, to nikoho tam vlastně jako nezajímá, to je. v tu chvíli jste číslo a v tu chvíli jste prostě, jste, jste, prostě odpad a taky je tam s váma tímto způsobem zacházeno, ale nemyslím, že to bylo někde v rámci nějaké jakoby nespravedlnosti, nebo já jsem to nezažil, že by si tam na mě jako zased nějaký prostě jako dozorce a dával mi nějakou sodu nebo takhle, pochopitelně já jsem tam ani nebyl nějaký nějaký velký frajer, tam ty, tam ty, tam, tam, tam ty ramena jako spadnou rychle, jo, takovým těm, těm rváčům rádoby. Takže první vycházka mě překvapila, vyvedli nás vlastně z té cely, tam je ten raport, oni zkontrolují, jestli jste všichni na celé, můžete si říct, jestli potřebujete ošetřit lékaře nebo tohle, pokud nechcete jinou jiný zase za váma zabouchnou a v určitou hodinu, jestli si nepletu kolem 8. 9. hodiny, zazní takový alarm, prostě to zatroubí jakoby po celé té věznici a to začínají vycházky. <kly> Takže vy se máte připravit jako ustrojice, vzít si něco teplejšího třeba ven. Jak jsem zmiňoval, byl nějak začátek dubna, nebo, nebo nějak, nějak už byl duben, v té době. A já jsem se teda oblík, protože kluci už tam byli, jeden už tam byl asi týden, druhý tam byl na tři, čtyři dny. Většinou na tom přibyl, to si pamatuju, zůstáváte tak mezi týd, týdnem a 14 dny, než se rozhodne, kam vás potom dají různě na tom baráku, právě už podle rozdělení jakoby závažnosti toho, co jste třeba provedli nebo neprovedli vylezli jsme ven, tam je taková jakoby před ty cely dlouhá chodba, kde to je vlastně rozdělení po, obou, po pravý i po levý straně, máte rozmístění ty cely a úzkou chodbu, vyvedu vás na tu chodbu, vyčkáte před tou celou, tak oni zase za váma zamknou. Po nějakých skupinkách jo, to se střídalo, protože na té pangrácké věznici jste nešli všichni na jeden dvůr, jo, to k tomu se dostaneme později, ale na tom přibylu jsou trošku jiný pravidla, přísnější, než jsou potom, když se dostanete jakoby na to rozdělení v tom baránku. Takže jsem přišel k takovému jak eh, to říct, eh, ono to má svůj pojmenování, takový ten věšák, ale tender myslím, nebo štender, takový ten věšák, co je jako volně, není ve skříni a na něm byly pověšený takový vaťáky, no je fakt šílený. Ale nicméně prostě chcete, aby vám byla zima, nechcete, aby vám zima, tak si vezmete tady to a vyvedou vás sice ven, ale furt jste vlastně v celách. Jediný je rozdíl v tom, že nad, nad, sebou nemáte strop a máte nad sebou vlastně jakoby pletivo. Ale pořád vejdete do další chodby, která už se nachází venku, vlastně uvnitř dvora té pangrátské věznice a vlastně po pravý a po levý straně máte pět nebo šest dalších nějakých dalších dveří se stejnýma vlastně jakoby dveřma. Tam, tam otevřou a dají tam skupinku třeba pěti lidí a zase zavřou. Jo, pak otevřou vlastně další dveře, zase přivedou skupinku dalších třeba pěti, šesti lidí a zase za nimi zavřou. Takže se potkáte i s lidma z jiných cel, protože je vás vícero, jste jako by na vycházce, že jste venku jako na vzduchu, ale furt jste vlastně ve venkovní cele, která vlastně tu vycházku připomíná jenom tím, že je nad váma vlastně, jako to vidíte podobně tady na obrázku, prostě máte nad sebou jako by klec, takže vlastně a ten koridor, který vlastně spojuje tu příchozí cestu nad ním, je vlastně taková plocha, nebo taková plošina, po který vlastně chodí hlídač a kontroluje, protože on ze zhora vidí do těch jednotlivých cel, kdybyste se tam prali nebo dělali nějaký problémy. Tam máte prostor si dát třeba cigaretu nebo tabák. Já pochopitelně, protože jsem tam byl nový, tak jsem potřeboval něco jakoby vysomrovat, ale protože tam ty kluci byli už na té celé, tak se třeba o tabák podělili. Tohle tam funguje, si myslím, relativně dobře. Jo? že když tam prostě přijete a jste kuřák, tak se s váma ty lidi podělej, protože oni stejně vidí, že dřív nebo později vám přijde balík, anebo jim to prostě nějakým způsobem vrátíte. Je pravda, že to tam docela ty lidi jakoby zbližuje, že se tam svěřujete a tak dále, a tak dále. Takže si pamatuju, že tohle bylo vlastně první dojem z té vycházky, z té malé, z toho přibylu, kde chodíte vlastně do těch venkovních cel, byl to, že vlastně jste v té celé neustále. Vlastně to není vycházka, jste jako na vzduchu, ale jste furt v celé. Tohle si myslím, že je třeba nevýhoda, co jsem jenom slyšel z doslechu, není to moje osobní zkušenost, že ta pangrácká věznice je opravdu blbá v tom, že je jako stará, jo? že třeba nemáte na celách třeba rychlovalnou konvici, kterou třeba na ruzině máte a tak dále a tak dále. Ty cely jsou malí, starý, zatuchlý, jo? je to tam opravdu takový historický, je to tam znát, že to tam je fakt, ale samozřejmě není to, není to jako tábor, jste tam prostě ve věznici nebo tak nebo na vazby, tak jako asi to tam nemá vypadat jako, jako v nějakém zařízení, jako kde si, kde si, jdete odpočinout a podobně. Jste tam prostě za trest. Takže tohle byly, takhle procházel, pak vlastně šel den za ním, vím že, hned následující den potom, což bylo pro mě zásadní, mi přišel i hned dopis, což jako jsem se divil, jako jsem tady den, dva a vlastně o tom nikdo nevěděl, asi snad, a i pamatuju, že jsem snad ani nikomu neměl možnost zatelefonovat, že vlastně nikdo nevěděl, že vlastně sedím, ale asi, asi ty policie oznámili to, to mámě nebo takhle. Já osobně jsem s ní nemluvil, ale vím, že jim právě došel dopis a rovnou mi to překvapilo, jako dopis, Greenwald, říkám, jak jsem se skočil, otevřel jsem dopis a v tu chvíli jsem se rozbrečel. To mě psala moje teta, která s chodou okolností měla svého manžela eh, o dvě patra nade mnou v té době, ona si vzala albánce, který v té době kšeftoval s Pervetinem, takže on byl o dvě patra nade mnou a ona dobře věděla, jak se posílají dopisy, co potřebuju. Takže vlastně to nebyl dopis, ale rovnou mi poslala takovou tu kilovku. Jo. To je kilový, balení do jednoho kila, kterých můžete dostávat kolik chcete, ale balík, který je nad váhu toho jednoho kila, tak máte nárok snad jednou za tři měsíce, jestli si pamatuju dobře, nebo něco podobného. Ale kilovky můžete dostávat cokoliv, ale nesmí v nich být cokoliv. Může tam být pošta, můžou tam být známky, můžou tam být dopisní papíry a podobně, takže to jim šlo rovnou rolu. My tam přišly nějaké časopisy, myslím, že i nějaký zprosté, jako věděla, co posílat, jo. měla zkušenosti, i měla spoustu kamarádů, kteří seděli a tak dále. Tetka byla vždycky jako hodně, hodně náhraně v takovýchhle věcech podobně jako já, jako je trošku ostřejší život. Takže věděla, co mi poslat a vím, že v tom dopisu, hned v tom úvodu, který byl i v té kilovce pochopitelně, tak bylo napsané něco ve smyslu, pokud tohle čteš, tak je to v hajzlu. Jo, něco. A v tu chvíli jsem se rozbrčel, jsem si vlastně uvědomil, že opravdu sedím, že se to opravdu děje a že hlavně vůbec nevím, co se mnou bude pochopitelně. V následujících dnech se člověk tak jako rozkoukával, ten přibyl by byl opravdu špatný, ale na jednu stranu vlastně člověk nechtěl jakoby nikam dál, protože byl na celé s lidma, na který si docela zvyk, ani jeden z těch kluků nevykazovali známky nějaký jako nebezpečnosti nebo něčeho podobného. Jeden tvrdil, že je takový bývalý chuligán, ale přišel mi spíš, že to je kluk, který si na to jakoby trošku hraje a druhý takový, takový feťák v úvozovkách, ale to já jsem byl asi taky v té době i chuligán, nebo hrál jsem si na něj nebo podobné věci. A ale prostě jsme si rozuměli, jo? nebyl to nějaký velký problém. Pochopitelně, jak přibývaly ty dny, tak ten jeden nám přestával jakoby obou dvou jakoby sedět, jako ten třetí. Pak už jsme s nějak jako, úplně nebyli spokojení, pak tam proběh i nějaký konflikt kvůli jídlu. Ne, nechci, že bychom se poprali, ale jako takový ostříší mění názorů jako, muselo, já jsem mu, mu tu hodil jabko do obličeje a jakoby vyskočil jsem na něj, jak to na mě neskouší něco v tom smyslu a byl klid jako, jo? To, to nevím, jestli je tam pravidlem, ale jinak si můžu říct, že jsme se vlastně jako Docela dobře pobavili nebo zabavili v rámci toho. To byla vlastně první věc, která vás zarazí, i když byla, byla znatelnější potom na tom rozmístění do těch dalších pater, že vlastně tam jsou lidi, kteří mají stejné koníčky, znáte podobný, máte podobný kamarády, chodíte do stejných klubů, bavíte se stejným způsobem. Takže už tam mi začala tak jako říkat, že já vlastně jsem tam, kde vlastně patřím, že tam vlastně jako mám být, že vlastně ne nějaká nespravedlnost a podobně, ale je pravda, že tyhle myšlenky mě vlastně jako nikdy nenapadaly v tu dobu, co jsem tam byl, jako, že si to jako nezasloužím, že jsem jako chudák, anebo že jsem dostat nějaká objekt nebo něčeho. Já jsem byl v úzovkách jakoby smířený s tím, že že prostě podle toho, jak jsem se choval, tak prostě sklízím jakoby ovoce toho, co jsem zasel, To si uvědomuji takhle zpětně, že už v té době jsem to takhle vlastně nějakým způsobem nastavený měl. Tak já se jenom napiju. Takže, jak běžely dny, tak se člověk dal, daleko víc rozkoukával, na těch vycházkách už, už se třeba seznamoval s dalšíma a s dalšíma lidma, takže jsme sdíli tak nějak. Je divný, že pokud se řešili tresty, že se většinou ptá, za co tady seš, za co tady seš, tak většina lidí tam byla ve smyslu toho, že říkali, já jsem něco ukrát. A někdy bylo pro mě uzvláště jako zarážející, že některý člověk tam úplně otevřeně mluvil o věcech, který, jasně, já jsem byl bezpáteřní, bezcharakterní, prostě sráč ale i tak jsem měl v úvozovkách nějaký hranice. A když tam byl třeba chlap, který vyprávěl s úsměvem a ještě na to byl v podstatě jako patřičně hrdý, to vypadalo z jeho strany, že zmlátil nějakou bábu, bábu z, jeho, z, jeho, slov jako do bezvědomí a ukratý kabelku, krávě a něco podobného. A jako vy, vy, bylo na něm vidět, že to jako vůbec jako nelituje, nebo že mu to přijde jako ještě je opravdu jako frajerský, že tam je jako za Elpasa, že tam je za LPčka takzvaně, to, což byl problém, tam záleželo, jestli bylo ozbrojený nebo neozbrojený, ale jakože to tam říkali jako by nic. Jo. Ono postupem času se to taky vykrystalizovalo jinak, ale k tomu ještě dojdu. Jo, což byla tady ta skupinka lidí, jaký hodně potetovaný, asi třikrát odsezeno. Většina z těch lidí může říct, že tam nebyla poprví. Jo. Já jsem tam byl poprvý, ale velká část nebo většina těch lidí tam skutečně už byla po několikátý. A zvláštní bylo, že to vypadalo, že se se mnou nikdo nechtěl bavit. Ne, že by mě jako nebrali nebo takhle. Ale když jsme se bavili o těch trestech, a já jsem jim řek, co jsem provedl já, že mám výtržnictví, a ublížení nebo těžký ublížení, to jsem ještě neviděl na zdraví veřejného činitele a že to mám po šestý a takhle, tak jako říkali, hm, jo, něco ve smyslu, jako my jsme v pohodě, jako, ale, ale ty to máš blbý. A pak nějak už proběh i nějaká konzultace s právníkem, která mě taky teda v úvozovkách pobavila, samozřejmě nepobavila, když mi přidělali právničku a to byla asi možná stejně stará jako já, něco o něco starší, byla nervózní asi jako před prvním sexem a vlastně z ní tak jako vypadlo, že se omlouvá, že, že vlastně je, jsem snad její první případ a že vůbec neví, co se mnou má dělat, ale že snad to nějak zvládne. Jo, to, to říkáte, jo, to je skvělý, takže osud mýho života nebo délka trestu vlastně odpovídá tady nějaký holce, co ani vlastně neví, jestli dělá to, co chce, nebo jestli tomu vůbec se rozumí. Asi jí táta donutil udělat práva nebo něco pro tak to bude, to bude zajímavý ještě nějakým způsobem. Jo, ale vypadalo to, že na tom přibylu, jakoby podle těch vážností těch deliktů nebo těch příčinů, co tam vlastně dělali ty lidi, že jsem na tom byl relativně blbě. Jo? Že ten start na těch pěti letech, plus minus, jestli si to tak dobře pamatuju, takže jako od pěti vejš, že to je jako relativně přísný trest a že, že, to vypadalo, že se tam se mnou i nechtějí nějak jako víc seznamovat, protože jako nepatří mezi ně, mezi, mezi, ty LPčkáře a tady to, anebo ty prvolepenky. Nevím, měl jsem prostě takový pocit, jo? třeba to byl opravdu čistě jenom pocit. Takže to byla moje zkušenost s nějakým vycházkama a s tím přibylem. K tomu přibylu asi, asi není moc co dodávat. Tam prošlo tam několik konfliktů, ne teda na naší cele, ale zrovna právě v rámci toho, v rámci toho že, že tam někdo dělal právě po večerech nebo po večerce právě bordel, tak jste, tak vím, tam není kukátko, jo, vy můžete koukat takovou mezerkou mezi kukátkem, takže vidíte asi, asi zorný pole, takový 10 cm skrz, to nejsou mříže pro představu, to jsou prostě ocelový silný vrata, kde máte jedno okýnko nahoře jako kukátko, který se odklání jakoby zvenku, že se někdo může podívat dovnitř, ale vy nemůžete vidět ven a pak jsou tam malý dvířka pod nima, velikosti asi menší mikrovlnky a ty se zase otvírají dovnitř a tudy vám dávají stravu vlastně jídlo, jo. A mohli jste koukat jenom skrz, jakoby, jakoby, bokem skrz to kukátko, kde byl třeba centimetr jenom, kde jste viděli jako do té chodby. A tam, když jste přilepili oko to, a slyšeli jste nějaký bordel, nějaký rán, jak jste viděli, jak třeba vlekli jako to bezvládní tělo toho, toho vězně, ty dva dozorci, který ho seřezali na té celé, někam ho táhli. Takže tohle tam jako proběhlo třeba několikrát. Ještě vlastně jedna věc, která je zajímavá, tak přímo na tomhle přibylu nám pak přišel na celu třetí kluk, který byl taky relativně mladý, taky něco kolem těch 18 plus minus a měl u sebe pervitin v peněžence. <laughs> nevím, jak ho šacovali, nevím, co vlastně o peněženku vám taky zůstane. I když by měla být prohledaná. A on prostě vytáhl pitlík s pervitinem, a což bylo velice zajímavý prostě do vazební věznice, projdete všechno kontrolama a děláte dřepy, prolížejí vám prostě análné, že by se vám v něm vrtali, ale abyste nic nepropašovali. A on prostě normálně na té věznici vytáhl prostě z peněženky pitlíček a v něm byl pervitin hodně se tam nudíte, hodně, hodně přemýšlíte o věcech a podobně, takže jsem si dal taky, takže jsme se tam vlastně svetovali všichni a důsledek to měl takový, že jsme si povídali, psali hrozně dlouhý dopisy a podobně, takový, takový, takový klasický. A věc byla zajímavá druhý den, vlastně, když, když byl takový ten dojezd, když odezněla v úvozovkách ta droga, tak jsem pochopil, že začal litovat, že jsem něco takového dával, protože v tady tom prostředí, jako v tom čerstvě uvězněnej, být ještě na dojezdu, to člověk opravdu jako nechce to znamená, že vlastně ten, a to bych mluvil jako o drogách, to je jedno, prostě nebylo vám vůbec, vůbec dobře a chyt jsem poprvé v životě záchvat paniky, já jsem to neznal do té doby, jo? měl jsem stavy úzkosky, měl jsem, ale tohle byl panický záchvat v tom smyslu, že jsem se nemohl, nemohl hejbat, měl jsem pocit, že se dusím, dostal jsem křič vlastně by do celého těla a opravdu jsem nemohl by popadnout dech a myslel jsem si, že se udusím, nevěděl jsem, co se děje tak jsem poprosil toho jednoho kluka, aby zazvonil takzvaný bonzák, to je vlastně v každý celé, je takový jako zvoneček, a když by vás napad vězeň, nebo tam byl nějaký průšich, nebo se tam oběsil, nebo cokoliv, tak na něj zazvoníte a přivláte ty, ty, dozorce. Samozřejmě se to nezneužívá ve smyslu toho, jako když na něj budete zvonit jako jen tak, že něco chcete nebo potřebujete, tak je to rychlej způsob, jak dostat přes tu držku, protože to je tam opravdu na takový ty krajní Jako. Jo, ale tohle vypadalo, protože já jsem fakt říkal, já nemůžu dejchat, prostě bylo mi fakt strašně, myslím, že opravdu umírám, neviděl jsem vůbec, co se se mnou děje tak zazvolili na, zazvolili na, tenhle bonzák, odvedli mě k doktorovi, doktor byl na mě relativně hodně přísný, tam vůbec přístup jako by lékařský, nebo takhle, prostě jsem s vámi nikdo opravdu nepáře, tak mi tam nechal kdy, dýchat do pitlíku, řekl mi, že jsem idiot, že to mám z nervu poslal mě samozřejmě zase zpátky. Já jsem se z toho naštěstí srovnal, pak jsem se nějak jako vyspal a bylo to dobrý. Jo. Takže pokud budete nedej bože někdy zavřený, a to nepřeju, neberete tam drogy, jako, zejména když tam budete jako první den. A já jsem si na něj odvykl, já jsem v té době už vlastně drogy, drogy žádný nebrala, nebo ne, jako nějaký, v nějaký, v nějaký velký míře nebo něco podobného. Ještě jednou pak byl by kolem 18, byl jsem prostě Jantar, tatára. a na té celé, když nemáte co dělat a vidíte, že oni, oni se tam takhle sedou a jakoby je to tam aspoň na tu chvíli baví, tak chcete jakoby utíct jakoby hlavu od těch starostí, ale ten druhý den za to opravdu jako nestál. To byla moje první panická ataka vlastně v životě, kterou jsem zažil na takovýhle úrovni, protože jsem to neznal, já jsem panických atak potom zažil vícero, ale už jsem věděl, co to je, takže jsem nikdy si nevolal záchranku a podobné věci, prostě jsem to jakoby znal. Viděl jsem, že se z toho člověk prostě dostane, že to je vlastně jenom ta hlava, že to je nějaký strach samozřejmě a podobné věci. Takže to by bylo asi k tomu přibylu, no. Tam nás potom rozmístěvali rozmíšťoval, právě do těch pater. Myslím, že na tom spotku, jestli jsem nebylo tu, tak je vycházka jednou denně na hodinu, to byl ten přibyl. Pak vás přirozdělují na to, na, to, na to patro. Já si si pamatuju, jestli jsem byl na 2CB patro, takže mě přeložili do druhého patra na pavilon B, nějaký další a c křídlo nebo něco v tom smyslu. Myslím, že to bylo 2CB a nebo 2B nebo 2C jenom že jsem byl, a já byl jsem daný mezi, byl jsem danej mezi mladiství, jo? Což na jednu stranu je dobře, že jste tam vlastně ze stejného věku, na druhou stranu jsem i věděl, protože už než jsem měl tuhle zkušenost, tak jsem měl kolem sebe spoustu kamarádů, kteří prošli ať už věznicema, vazebníma nebo výkonama trestu a podobně. Takže jsem tak nějak plus minus jako věděl, jak to tam by chodí a tak dále. I různý filmy a tohle. Některé věci jsou samozřejmě úplně vyfabulované, některé se odrážejí na, na té realitě, jak to tam ve skutečnosti opravdu chodí. Jsou, jsou tam podobné i, i, reální třeba příběhy, nebo od, na kterých se dá říct, že to tak opravdu tam chodí. Takže mě rozdělili na tyhle patra. Nebo na tohle patro dostal jsem celu, která byla, vím, že byla na pravý straně v tomhle pavilonu, tři, nebo třetí nebo čtvrtý, jo, to bylo ono, dvě, C, B, to je jedno. No, prostě jsem dostal jinou celu, odvedli mě na jiný oddělení. Na té té cele byla změna, že na záchod už byl závěs, takže jste se mohli, cely byly úplně stejný, jo, stejně malňavý, ale byl tam závěs, za který jste si mohli, jako když jste byli na velký, aspoň si ho zatáhnout. A druhá věc, nebyly tam dvě palandy, ale byla tam jedna dvojpalanda a jedna postel, která neměla patro. To byla na pravý straně vlastně jakoby bez, bez patra, jako ne palanda, ale postel, i když byla stejná. Jo? Jenom byla vlastně jakoby rozložená, chybilo jí to horní patro. A na levé straně to dvojpalanda. Takže tohle byla celá pro tři lidi, ne pro čtyři, takže ona jevila se dojmem, že je větší. Byla na obrácenou stranu, takže tam svítilo víc sluníčko a už jste nebyli v těch sklepních prostorech, takže, takže tam bylo mnohem víc světla. A byla tam nástěnka, jo, kde byly nějaký, jako útržky z novin a z nějakých různých časopisů něco vystřížený, nějaký ženský a podobně. Takže vypadalo jako by jako Útulná furt nebyla, ale oproti přibylů to byla změna. Změna v režimu na nataj, tajtý úrovni vlastně tady nahoře byla v tom, že jste mohli na televizi týkali se, myslím, že to taky bylo, ale jenom snad za několik dní... Snad na dvě hodiny nebo na hodinu a jenom jako jednou, jo? nebyla to žádná sláva. Kdyby se někdo zajímal o to, jak to chodí s hygienou, tak jestli se nepletu, tak se tam koupalo nebo byla možnost se sprchovat jenom jednou týdně jo? což je docela brutus, protože tam fakt není čisto. A když se podíváte na ty, na ty kavalce, na kterých vlastně leží, jako by jsou jako, jako fakt, madrace, prostě, tak ty jsou tam asi 300 let a podle mě tam jsou furt ty samý. Pochopitelně to jste, na to jste nechtěli koukat, protože tam byly různé fleky od všeho a nevíte, krev zvratky, sperma, prostě jako. Bylo to prostě zase rentěný úplně od všeho a od všech, ale prostě si potřebujete někam lehnout, takže tohle tam taky neřešíte. A Tady na tom přibylu byla, tady, dají na tom už rozdělení na toho patra. Já myslím, že se na tom přibylo byl asi těch 14 dní zhruba. Bo těch 14 dní nás, takhle rozdělili. Já jsem rozdělil nás i každýho do jiný cely, takže ty, co jsme byli na přibylu, tak jsme byli každý s někým jiným. Já jsem měl zase si myslím štěstí, já jsem tady na té nový cele byl ze začátku jenom s jedním klukem, ten měl právě problémy s tou páteří, který si pamatuju, že zmiňoval, že ho prostě, že fakt neví. Jako, tam, tam nevíte, tam málo kdo se vám třeba přizná nebo nepřizná, ta jedno ale vím, že to, vím, že, vím, že právě měl problémy s těma zádama a opravdu jako trpělo. Asi, asi poznám, když člověk jako fakt brečí bolestí nebo se kroutí. Za první jsem poznal, že to fakt není feťák, že nemá nějaký abskák nebo tady to, protože ty jsem pochopitelně znal tyhle, tyhle, věci, ale že skutečně ty záda neskutečně bolej, prosil každý den a za tu dobu, co jsem tam byl, si nepamatuju, snad jestli mu tu prášky svolili nebo ne. On se potom, on se potom přesunul na jinou celou. A ještě si pamatuju, že my jsme nechali toho jednoho kluka ještě zpátky, promiňte, se vrátím na ten přibyl. Takže když jsme byli na tom přibylu, tak tam byly zajímavé zkušenosti dvě. Jedna je, že ten kluk nám vlastně, jak nám les na ty nervy, tak my jsme mu nechali napsat takzvanou letenku. Jo, to znamená, že člověk, který je na celé, tak si může dobrovolně napsat, že chce tu celou opustit, ale nemůže ji opustit, že ho tam nechtějí ty ostatní vězni. To se jakoby nedá. Nemůžete říct, prosím vás, já tady s ním nechci, bejdejte ho jinam, ale od sám, on sám může říct, já tady nechci být, dejte mě jinam, to jde. A říká jsem tomu jakoby letenka, nebo říkalo se tomu. A my jsme mu řekli, jak si napíše jako dobrovolně, že, že nám to s není úplně dobře. Les nám na ty nervy, potom hodně. Nejvíc nás na něm potom vlastně si uvědomu uštvalo, že, že si strašně vymýšlel a tohle byl takový prostě, no neset, no, ten, ten dole jako. Ale furt to byla klika, mohli jsme tam mít samozřejmě někoho hroznýho. A nebo jsem tam mohl být za toho hroznýho já a mohl jsem si vypisovat letenku já. <laughs> Takže pro mě to jakoby, tohle bylo lepší. A ještě jedna věc, která je důležitá, co jsem zažil na tom přibylu. Někdy už vlastně přijímali na ten pangrác, tak já při tom nástupu do toho výkonu trestu, když jsem fasoval to oblečení, tak jsem tam potkal známýho, který tam v té době byl ve výkonu trestu, takže on vlastně pracoval pro tu věznici, protože i na pangráci jste mohli být jenom na vazbě, ale zároveň tam vykonávat ten ostrý trest. A já jsem ho tam potkal, my jsme se znali ze základky celý život v podstatě, u mě to se teda po většinu života šikanoval, ale už jsme tak jako dozráli nebo dospěli, takže spíš takový jako by přátelský. A já se, on se mě ptal, jestli něco nepotřebuju, za to samozřejmě velký díky, takhle, protože když tam máte někoho, aspoň znáte nebo tohle, tak jako moc vám, moc vám pomůže. Já jsem říkal, že nemám cigára, že bych potřeboval tabák. A on mi říkal, ať se objednám k holiči, že to zařídí. Říkám, ty tak super, tak nějak to jako bude. Takže při, při raportu, jak to vlastně šlo, tak jsem se objednal k holiči. Ještě si pamatuju, že vlastně on byl docela rád, protože on byl trošku zaměřený jako doprava a já jsem v tu chvíli, co mě zavřeli, měl hlavě jakový číro. Několik dní předtím jsem si prostě z nějakého plezíru poprvé v životě ostříhal prostě číro, že jsem měl, byl jakoby, jakoby Takže mi to i doporučil a i zároveň řekl, by nejsi holiči, schoď to a že to nějak zařídí. Takže já jsem si při nějakém to nástupu objednal k holiči a holič probíhá tak, že vás vlastně vyvedou ven z té cely, tam se postaví židlička, přijde někdo s těma s tím, s věcma, co se týkají toho, toho oholení a podobně a je to taky vězení ve výkonu trestu, jenom se tam tím prostě živí, jestli byl Holič venku, já myslím, že ne, no, to tam prostě vykonával. Tady to. Asi ve smyslu, jako jsi hodný, tak za odměnu tady můžeš dělat holiče. Třeba, že si nedržel životní nůžky v ruce, je úplně jedno. Myslím, že nůžky snad možná ani neměl. Prostě. A jsou u toho dva dozorci. Jo. A už jsem seděl venku a on mi přehodil takový ten pláž přes ten krk, to je opravdu jako kadeřinka, Cítíte tam na klasický židli a takhle ze zhora mi šáhl pod ten, pod ten pláž, jakoby ze zadu, on stál za mnou a ze zadu přes, přes ty záda mi zajel vlastně pod ten pláž ze předu k břichu a tam mi pustil dvě krabičky cigaret, jestli si pamatuju. Jo? Ale co bylo překvapení, tak já sedím, tak oni jsou tam dozorci, takže on to bylo takový jako fúzovka v hubu a určitě by z toho mohl mít malé, takže tam nějaký takovýhle, takovýhle komplot jako předává, nebo to možná věděli, netuším, ale jeden nebo dva dozorci u toho stříhání normálně jsou. Takže vlastně nápadně v tu nestříženou chvíli mi tam takhle pustil ty dvě krabičky. Ale zajímavý bylo, že když byl na té úrovni toho mýho břicha a pustil ty krabičky, tak tu ruku nevytáhne nahoru, ale spustil doru a pořádně mi prohlá, pinčou i z ale jakože fakt pořádně. A teď, já, jako, teď jsem vlastně byl v šoku, nejdřív jako radost držím krabičky a najednou někdo, někdo mě drží za nářadí. A říkám, ježiš, co, co to jako je. Ale jak, to se takovým v šoku, jak to nečekáte, že neuděláte vůbec nic. Jako, nevím, co bych udělal, kdybych to čekal. Jo. Ale můžu říct, jako za ty cigáry mi to fakt stálo. kdyby bych ho nechal, jak si hrát ještě jednou. Ale mě se měl co kouřit. Takže ruku vytáhl, já tam zůstal vlastně jako, jako zmrzle, jako v šoku vůbec, co, to bylo, jako zdálo se mi to, nebo fakt to udělal. Dozorci si to taky nevšimli nic, dovostříhal mě, dovostříhal mě, jsem úplně strašně byl jsem, byl jsem, teď jsem byl fakt jak pra, pravý mukl a měl jsem ty krabičky a ty jsem si, ty jsem si já stečel zase za, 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 slípky a byl jsem rád, že jsem měl jako co kouřit, takže zpětně velký díky kam, kamarádovi, kterého jsem tam potkal, a já do no nevím, jestli to udělal schválně, jestli věděl, že, že, ten týpek je asi teplý a rád si takhle prohrabává kluky, jestli ho tam poslal, nebo nevím, netuším. A říkám, je mi my to jako jedno, ale bylo to, to mě fakt jako, to jsem zmrznul prostě ve vteřině, jsem byl jak socha, vůbec se neviděl, co mám dělat, jako, s kým já jsem se v životě nesetkal, zejména od chlapa ve vězení, že byl asi takhle prošác. To byla moje jediná homosexuální zkušenost, co jsem měl na vazební věznici v tomhle, tomhle smyslu, takže si mě prohrál holič, vykám za krabičky, to v tu chvíli určitě stálo, ale bylo to velký překvápko v tajtom. No, pak nějak odešel, a to byl vlastně ten základ z toho, to byl ten základ z toho přibylu. Jo. jsme se zpátky na to horní patro, říkám, tam už byly nějaké výhody ohledně nějakých denních programů. Docela mě překvapilo, že už v té době se tam třeba meditovalo, jo, i na té vazební věznici. Nepamatuju si, jak často to bylo, ono tam jako fakt na té celé trávíte vlastně 23 hodin denně nebo 22 a hodina je třeba ta vycházka, a hodina je nějaký ten program třeba s nějakým misi, psychologem, psychiatrem. Pamatuju si, že bylo docela zajímavý, když jsem vlastně jako z té a šel jsem první na tuhle jakoby skupinu, tak vás vezmu, já nevím, 10, 15, jste vlastně v takové jedné větší místnosti, kde je nějaký psycholog, no to, tam to byla ženská, že asi psycholožka nebo psychiatrička, a ptají se vás, jako kdo, co, jak tam jste. Uh, tam jsem se cítil ukřivděný trošku, nevím proč, ale ale všichni tam, já jsem vokrát tamhle bezbranou babičku a mám pocit, že na každý ten psycholog koukal ve smyslu, no ty jsi chudák, ty seš tohle. A jak došla řada na mě, já tam byl vlastně jediný zarvačky a říkal jsem, že jsem tam prostě zarvačky, tak na mě koukala, koukal jak na nějakýho prostě jakoby ten největší povl. Pochopitelně jsem byl, jsem byl psychicky lemocný, uvědomte si, že v té době jsem mohl mít úplně s přehledem diagnostikovou schizofrenii jako prd, jo. Je taky dost možný, nebo já tomu věřím, že jsem by tou tuhle diagnozu opravdu by trpěl, že jsem ji měl, takže to mohl být můj jako jenom pocit, ale zpětně, když to takhle beru, myslím, že opravdu ne, myslím, že na ty jakoby, rváče tam koukají jakoby hůř, jo. Že, že, ty drogy, jo, chudák, blbá výchova tohle, ale ty lidi, co ubližují druhem, jako nebrala to tam, nebrala to úplně dobře. A nedivím se jí. A už tam jsem vlastně, jsem vlastně po životě meditoval, když jsem si to vlastně uvědomil. Tak tam probíhala nějaká taková seznamovací kolečko, jako kdo za to, co tam je, něco nám k tomu říkal. Já jsem jim neposlouchal, my jsme byli ve všichni rádi, si myslím, že jsme vypadli z ale vím, že pak jsme leželi na zemi na nějakých karimatkách a, a pouštěla tam nějakou klidnou klidnou písň, jakoby hudbu, nějakou podkresovou a vedla nějakou řízenou meditaci, kterou takhle zpětně, co se vybavou, byla spíš jako relaxační, jako uvolnit a tohle. Asi, aby tam třeba ne neprobíhaly ty panické ataky, co jsem tam měl a podobné věci, i když dneska bych s tím pracoval trošku jinak, ale dobře, snažila se <laughs> nebo byla tam To svou práci. Další věc, která tam pro mě byla hodně, hodně zásadní, je, stihli jsme teda i ten hokej, jo, to už, to už byla. A ještě si pamatuju, co jsem byl na vycházení na tom přiblu, což bylo 27. dubna, tak já jsem tam slavil narozeniny a svátek, protože já mám v jeden den, já jsem, se na, já jsem se narodil na svůj svátek 27. dubna. A pamatuju si přesně ten leden, protože byly narozeniny, a vím, že v dubnu 27. dubna na Pangráci, když jsem byl já ve vazební věznici, tak bylo po kotníky sněhu na té vycházce. To by bylo hodně překvapivý. To je jenom takhle, jako ještě jakoby vsuvka. Nejhorší věc, co se vám tam může asi stát, krom toho, když máte nějaké abstinenční příznaky a podobné věci, tak je, že vás tam začnou bolet zuby. To se mi stalo, chytně tam zub nějaký zadní a vím, že jsem se hlásil několik dní, než vás vůbec k tomu zubaři vezmou a já nevím, asi myslím, že je lepší si ten zub opravdu jako vyrazit tou ocelovou židličkou, kterou tam máte na té cimře. Ale k zubaři bych tam nedoporučoval opravdu snad nikomu chodit ani. No, nedoporučoval. Jako zkuste si to tam radši jako vidličku nějak udělat, nebo si to vyrašte ten zubrovnou, nebo to nechte vyhnít, nebo to vydržte. Protože to je tam, to jako to je peklo, to je mučící křeslo, kde už ta sestřička, to je, to je něco prostě šilenýho, jo. chápu, že to sám denně setkává s takovými prostě věcma, že ta úplně nemá náladu na nějaký srdečný přístup a podobně, ale to, to jsem jako zažil něco, to byla jako gestapák hader a Zubař byl to samý, o nějaký hygieně a o podobných věcech, jako ani náhodou, vůbec nezajímá. A když hodně přeskočím, tak v podstatě to dopadlo tak, že mi ten zub to tak rozjebal, že první, co bylo, když mě pustili potom z vazby, tak mi ho okamžitě vytrhli. <laughs> a úplně, když mi koukali o té pusy, říkali, proboha, co to je, jako, kdo vám to tam udělal. A já jsem říkal, no, já jsem byl u zubaře na pangráci. kde, jako, tam, ve věznici. Jo, takhle, jo. No, tak tak ten musí ale ven. Okamžitě to je. Jo, takže jako spíš než tam asi něco zachraňoval, ve směs tam asi něco jako podělal. Je pravda, že od té bolesti mi jako v tu chvíli pomohl, ale vlastně mi ten zub zničil, v podstatě jo. Nějaký, no prostě peklo. Já myslím, že tak tohle zubaře toho nejde popsat, ani tu sestřičku. To bylo prostě hodně ostý, hodně drsný, Jo. Ale zase říkám, nejste nejste tam prostě nadovolili, nejste tam zavodní, jste tam prostě zatrest, jo. Problém je v tom, že musím říct, že. Vždycky jsem měl v životě asi trošku odhad na lidi nebo takhle. A fakt bych dal ruku důvodně za to, že tam bylo lidí a ne málo, kteří tam skutečně byli nevině. A nebo nadměrně dlouhou dobu a tak dále. Jo. Je pravda, že těch systémových omylů tam potkáte relativně fakt hodně. Ale prostě je to také nastavený. Vám nic jiného nezbývá, než tam prostě jako šoupat na hamu být v klidu. No. Co se týká stravy, tak. <laughs> Neberte to jako doporučení, jo, kdybyste tam nedej bože někdy skončili. Ale nejlíp se mají paradoxně dietáři. Když si nahlásíte, že máte dietu, to znamená, že máte problémy s játrama nebo něco si prostě vymyslíte, něco podobného, tak dostanete dietu a ta dieta je vždycky lepší strava než klasická. Jo, zní to jako paradoxně, že dietu máte venku, když jste na svobodě braný jako něco, že se omezujete, zatímco konkrétně na vazební věznici a všeobecně co i od kamarádů a tak, tak je to dobrý. Dostáváte kvalitnější jídlo, dostáváte ho víc a je to prostě lepší, je to lepší druh stravy, protože by musíte něco dostat, za co když nemáte žádný problém, jak prostě dostanete to, co je. To, čeho si každý všeobecně bojí, je takzvaný naprcaný knedlík. <laughs> Knedlíky se tam nekráje, nedostanete je nakrájený na kolečka, ale dostanete třeba jakoby čtvrtky šišky v celku. A slyšel jsem jenom zvěstí o tom, že když je uprostřed díra, tak si, tak si s knedlíkem hrál kuchař nějakým způsobem. Asi si to umíte představit tak, že se ukájel do knedlíku prostě. Naštěstí jsem nikdy nedostal žádný takovýhle knedlík, ale, ale máte z toho divný pocit, jestli náhodou tam nikdo něco takového nedělal. Tady na těch horních patrech, a myslím, že i na tom přibylu, zabezpečují v podstatě většinovou část chodu té věznice, vlastně ty vězni sami, kteří jsou tam právě v tom výkonu trestu. Takže my jsme tady měli docela kliku, že jsme si s těma bachařima docela rozuměli tím, že vás vyvádějí častěji, že už tam není, že tam nejsou ještě 14 dní, ale tam delší dobu, vodějí vás na ty vycházky, vodějí vás na tu televizi, občas se vás na něco zeptají u toho raportu, vy zjistíte, který je přísný, které je, je idiot, dáte si jim přes dívky, bychom tam měli slávistu který tam hodně prudil jakoby v úvozovkách do toho. My jsme ho takhle měli prostě viděl jsem, že, to, viděli jsme, že to je slávista. Ale my jsme se s tím relativně brzo skamarádili, což bylo velký štěstí v tom, že, nás, že nám dovolovali za odměnu uklízet chodbu a my, když jsme ji vlastně vytírali na tom celém patře, tak za odměnu jsme se mohli sprchovat častěji, vlastně po každém tom vytření té chodby. Takže už jsme neměli sprchu jenom jednou týdně, ale měli jsme naše cela, konkrétně jenom naše na tom patře, kde jich může být, já nevím, třeba 30-40 těch cel tak my jsme se sprchovali téměř denně. Pokaždý, když bylo potřeba zamít, vytřít chodbu, tak nás my jsme za odměnu mohli vyšurovat tu chodbu a vysprchovat se. Jo? Tu sprchu tam opravdu berete jako dár, protože se chvíli cítíte zase trošku jako člověk. Zmet, smete za sebe ten všudy přítomný prostě smrát a, a, bordel a práh a i ten pocit, že jste jako, jako jo, po té sprše, tak když se méjete po tom týdnu, anebo fakt na té vazbě, tak je to úplně prostě jiný level. Jste tam vděčný hrozně za drobnosti. Mezi tím už mi přišly i, i nějaké právě dopisy a tohle, což je vlastně nejzásadnější věc, která vás tam drží tak nějak na vodou. Mě v té době pomohla holka, která mi vlastně psala, e, Něco ve smyslu, my jsme se předtím rozešli a ona mi psala něco ve smyslu, jako že vlastně psala, jako jsme se nikdy nerozešli. Já mám trošku podezření, že chtěla být jako důležitá, že má kluka v kriminále a že to bylo tak celý, ale je pravda, že mi hodně pomohla, jsem jí za to zpětně hodně vděčný, že mi tam vlastně psala uh, nějaký hezký slova, že jsem se měl jakoby na co těšit a podobně, i když říkám, já jsem očekával prostě od pěti let vejš, takže takže ho prostě stýl. Upřímně můžu říct takhle zpětně, že já tím, že jsem si na té vazbě jakoby relativně zvyknul, a co vás tam opravdu vyděsí, nebo mě vyděsilo, bylo to, že jsem tam měl ohromný množství známých. Já jenom na tom našem jednom patře, na tom, a těch patr je tam několik, a těch křídel v obrovské množství, ta věznice je opravdu obrovská, tak jenom na tom patře jsem měl tři lidi, kteří jsem znal osobně jako dobře. Mývalý spolužáky, nebo nějaký tamhle, nebo jako koho jsem strašně let neviděl a podobně. Říkám, to jenom prohlubovalo ten pocit, ty já jsem vlastně patřil, já jsem vlastně kriminální živel a vlastně jako mám být tady v tomhle prostředí, jo. to jsem prostě fakt jako povolal a ty učitelky měly pravdu na té základce, jako rosteš pro kriminál, ten táta, o toho jsem to slyšel taky furt, jo. S tebe jim nic nebude, ty budeš prostě, ty budeš sedět až černá, až a podobné věci. Vybavou si docela příjemnou šikanu od rodičů, kdy mi nechali vždycky si balit samotného jakoby do pasťáku. Jo, to byl dobrý trest, jako ve formě mazí do pokud si zbalit, když do pasťáku, já už tě doma nechci. Jo, moc pěkně. když vám je třeba v té době, jste na základce, je vám třeba, já nevím, 13, 12, moc zajímavý zkušenosti. <kly> Takže to bylo takhle. Zpětně k tomu přibylu, ten, ten máme teda u celý, tady to horní patro, říkám, tam už to bylo takový, jakoby pohoda, jo, furt ten režim je prostě šílený, ta vazba je nejhorší v tom, že vlastně jste furt jenom na té celé. Zásadní rozdíl, který můžu říct jenom jakoby z deslechu nebo takhle, já jsem byl rád, že jsem na té vazbě byl a chtěl jsem tam být vlastně ve skutečnosti co nejdl, já jsem se bál víc toho výkonu toho trestu, kde máte volný pohyb mezi těma vězněma, jo, to tady není, Teď jste furt zavřený na té a volný pohyb máte jenom jednou za týden, jestli se nepletu na velký, procház, na velký vycházci, která byla ve středu a když už jste tady na tom patře a ne dole na tom přibylu, tak vás opravdu vyženou skutečně na obrovský dvůr, kde už jste vlastně všichni dohromady. Tam můžete, já nevím, běhat, cvičit, podobně. Jo. Já jsem se ve většině případů bavil tím, že jsem čet, můžete si objednat, jakoby, nebo objednat. Můžete si říct o knížky, oni vám je vydají nějaký, přijde takový vozejček, vy si vyberete pár prostě knížek, které vám tam hodí a jste rádi za každý, za každý zabití času. Co je nejzásadnější a co jsem tam opravdu vnímal, a co je jedno z největších tel, těch pekel tam, že tam jeden den tou neskutečnou nudou e, opravdu vnímáte jako týden. Jo? Tam, jste, tam jste tři, čtyři dny, nebo týden máte pocit, že sedíte dva měsíce. Jo? To, je, to je tam opravdu šílený peklo. Vůbec, ale vůbec tam neutíká čas. Je to od dojídla, do jídla, od vycházky do večerky. Jo? Opravdu je, to, je to šílený. Tohle tam je opravdu velký záhul, jakoby, takže ten čas se tam vleče strašně pomalu. Pro mě bylo ještě hodně zatěžující, že když jsem se podíval soutínka té cely, tak jsem koukal na budovy, který jsem znal, protože jsem bydlel na Pangráci, koukal jsem vlastně výhledem na park u jezerky, kam jsem chodil kousek nad tím vlastně do školy, <laughs> takže já jsem, já jsem prostě jako viděl, že kdybych vyskočil z toho okna, tak jako pořádným sprintem jsem za chvilinku doma, jako jo. opravdu to bylo prostě známý prostředí pro mě a vy na ty koukáte z té nej, nejneznámější perspektivy, kterou jste si kdy mohl představit, že vůbec uvidíte. Takže tak, no. Takže jako jsem tam, nějakou chvíli debužíroval a dokonce jsme se dostali i na nějaký sportovní vyžití, tam už si nepamatuju, jak často to bylo, ale vzali nás do nějaké velké tělocvičení, kde jsme hráli jednou snad fotbal, jednou basketbal, takže tam už to jako by šlo. Mezi tím pochopitelně se člověk právě nějakým způsobem čím dál tím víc rozkoukává, pak se skamarádí Uh, možná dobrý zmínit, kdo by nevěděl, tak vlastně uh, v té době, kdy jsem tam byl, a myslím, že to platí doteď, tak vlastně jsou zakázané peníze. Vy nemůžete mít u sebe, abyste vlastně neobchodovali s něčím, tak nemůžete mít u sebe žádné peníze. Je možnost, že vám někdo venku pošle peníze na takzvaný účet a vy můžete jít jednou za týden, nebo na to ne, jednou za 14 dní můžete jít na nákup. To znamená, že vás vezmou zase celý jiný, ale kde je jakoby obchůdek a vy si vyberete, co tam chcete. Jaký, úplně ten nejzákladnější potřeby, každý tam většinou kupuje, pochopitelně to nejlevní. Takže kafe, tabák, balicí papírky. Já jsem si konkrétně kupoval hořtici, protože největší debuš, co si tam můžete jako dopřát, nebo my jsme si dopřávali, tak bylo chleba namazaný hořčicí a cibuli. To jsem si kupoval cibuli a hořtici a tabák. Jo, to byly jediné tři věci, co tam vlastně jakoby potřebujete, tam neutrácíte prostě zbytečně. A věc, která tam pro mě platila platidlem, a myslím, že všeobecně, tak jsou vlastně známky, protože známky poštovní vám vlastně může posílat kdokoliv, a v té době, co jsem tam byl, tak asi nebyly ještě jako rozšířený mobily, nebo asi určitě ne. A e, poštovní známku vlastně potřeboval každý. Každý psal nebo dostával dopisy. A když já jsem něco potřeboval, třeba tabáka nebo podobné věci, tak jsem měl třeba 10 známek. Známky byly normálně okorunované, jako by nějakou hodnotou. Takže s kým se tam úplně v Polskě běžně platilo a za mě vlastně známky v podstatě platili to samý co peníze. Jo, když jste neměli přímo na výběnu, že jste byli, já nevím, časáky za něco, nebo něco za něco, nebo chleba za něco, tak to, jo, jediný, co tam vlastně dostáváte ještě ve formě svačiny, byla vždycky čtvrtka chleba, který nebyl ani starý, ani čerstvej, byl to prostě chleba, ale když máte hlad, který tam máte permanentně samozřejmě, protože ta strava samozřejmě nenaplňuje ty potřeby, co to fyzické tělo potřebuje, prostě jste furt vlastně hladový, tak tak s kým se nám taky od nich šeftuje. A to byla ještě další výro toho, když jsme uklízeli tu chodbu, tak nejenom, že jsme si mohli, mohli dávat sprchu po každém tomu uklidu, ale dostávali jsme i víc chleba. Jo? mohli jsme tomu chodbařovi říct, on nám dal třeba dva, tři kousky. A pak jsme si právě k tomu měli, měli hostici, pak jsme k tomu měli cibuly, že se to dělí. Já jsem, já jsem třeba měl ty peníze, mě tam máma posílala hned něco na tom účtu, ty ostatní kluci ne, ale na to tam zase tak jako nekoukáte, prostě se dělíte. Jo? to je prostě tam asi tak jako nastavený, nebo já jsem to tak prostě měl. Takže pak se tam dělá kvaska, to znamená, že když nafasujete nějaké ovoce, tak ho necháte skvasit na topení ve flašce a děláte si z toho chlast. To jsme tam teda nedělali, paradoxně. I když jsem byl alkoholik, tak tohle jsem tam nedělal, protože jsem měl tu zkušenost s tím pervitinem a vím, že jakoby při, při tom dojezdu mi bylo tak strašně, že představit si tu kocovinu. Já tím, že jsem byl nemocný psychicky, tak vždycky, jakoby, když jsem oslabil nějak své vědomí, právě nějakou látku nebo takhle, tak, tak mi víc vyplavávaly ty, ty démoni, víc jsem viděl právě ty, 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 pekla a podobné věci, že to bylo vlastně mnohem horší, že já jsem tam do tohohle, do tohodle vlastně nešel. Tak to bylo asi, asi k tomuhle hornímu, no, co bych tam ještě zmínil. Myslím, že hodně zajímavý bylo, když jsem třeba potkal, potkal člověka, tak to bylo jak opravdu vyslovně noční Jo. Byl, byl tam kluk, který byl, co jsem se potom doslech, co jsem měl možnost se s ním bavit, tak on byl úplně v pohodě. Jako, jo, vůbec nebyl jakoby zlej, nebo že by si na něco hrál, nebo podobně, ale bylo zajímavé, jak vypadal. Jo. On, on v mládí byl nějak postižený nějakou nehodou a, a, měl celý v obličeji politej nebo poleptaný kyselinou a opravdu vypadal jako Freddy Krueger. Opravdu úplně stejně neměl v obočí, neměl, neměl snad jako část nosu, byl prostě opravdu úplně poleptaný úplně v celém obličeji a fakt toho tam potkat to bylo, to bylo šílený. Jako to, toho jsem potkal, že na tom přibyl. A říkám, ty, co, co to bylo? Prostě tady, tady žijou noční můry. Jo, ale potom jsem zjistil, že byl v pohodě. Pak jsem zjistil, že na našem patře u těch mladistvých, kde ještě jsem nezmínil ten rozdíl, že ty mladiství jsou lepší v tom, že jste blíž věkově, horší jsou v tom, že tam mají maj, maj tendence dělat jakoby ty ramena. Jo, že jsou to ještě jakvý ty frajírci, ty, ty egouši a, a takový ty rádoby gangstři a podobně. Takže to je tam jakoby horší oproti těm dospělým. Ty dospělí uh, údajně jsou takový jako klidnější. Jo. Třeba ne, třeba jsou to ještě větší magoři, ale u těch dětí je to jakoby nebezpečnější, protože tam je spousta takových těch pitomců, co se klidně ještě popere a podobně ještě si hrajou na ty machry. U těch starších to neplatí. Stejně tak u těch vyšších trestů. Jo. Všeobecně se říká a platí, že vlastně jakoby čím vyšší ten trest má, tím ten člověk má tak jako na salámu a jako nepotřebuje si nic jako dokazovat a podobně. Že jsou jako klidnější ty, tyhle lidi. Uh, ty kluci, co jsme zjistili, kteří šli k nám na to patro, jak, jak, se tam chlubili právě těma LPčkami, jak připadávali ty staré báby a podobně, tak jsme nakonec zjistili, protože jsme se s těma chodbařema nebo s těma, s těma bachařema na tom patře už znali docela dobře, tak jsme zjistili, že ač byli věkově třeba kolem 30, 35 a byli u mladistvých, tak tam byli z důvodu ne, že by měli na starosti právě okrádání babiček, ale zneužívání malých dětí. Jo, proto je dali vlastně mezi mladiství a my jsme to vlastně nevěděli, neměl a nesměl to vidět vlastně nikdo, jo, protože oni jsou... Jak oni jsou? Oni jsou označeni jako MP, myslím, myslím, že MP, ne, MO, MOčka nebo nějak tak, vím, že to bylo jako možná oběť napadení. Jo? Monka, Monka, MON, myslím, že mají v papírech a je to jako, že to je možná oběť napadení, že se tam dodržuje, že přece jenom a dělá, co dělá, kdokoliv dělá, jako na malé děti se prostě nešá. A oni tohle dělali, jak byli spolu vlastně na celé. A od té doby, co zjistili, že my to víme, jo? protože já, prostě, když se uklízela jednou ta chodba, tak nechali dozorci otevřenou vlastně svoji celu, kde oni měli svůj kancel a ten jeden kluk od nás tý celý tam nakouk do těch papírů a když to jako rychle prolít, tak tam zrovna viděl u tady těch právě to, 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 že to byly ty možní oběti napadení, což je daný, že mají zneužívání malých dětí, tak si pamatuju, že nějak se to jako k ním dostalo, tam, tam se dostane ke každému všechno a od té doby nechodili na vycházky, jo. protože my, ať jsme byli idioti mladí, myslím, že i tohle bylo prostě za nějakou jakoby, mezí únosnosti, ale furt jsou radši u těch mladistvých. A myslím, že ty starší, protože to jsou třeba od své podrodiny, tak to budou ještě hůř. Jo. Ale už v té době tohle, tohle, nikdo jakoby, tam prostě neměl rád. To, to platí všeobecně. Prostě malí děti, to, to, to je pochopitelně špatně. Jo. To se tam... Proto se tam vychvalovali nějakým babičkám, protože to asi nebyla pravda, vymýšleli si něco, aby překryli ještě něco snad horšího, když ono, no, je to těžký, jo uznejte sami, co si myslíte, že je pro vás horší. Já myslím, že je hrozný všechno. I to, vč včetně toho, co jsem pochopitelně dělal já. Takže pak jsem tam potkal tady toho, potkával jsem tady toho týpka s tou kyslinou, který byl v pohodě. Pak tady ty machři, tak z těch se vyklubalo úplně něco jiného a věděli to. Mezi tím právě přestali radši chodit na ty vycházky. Každý večer vám tam hraje, já jsem tomu říkal, cikánský jubox. To znamená, jak se zahájí večerka, tak se velký množství cikánských obyvatel, a že jich je tam mnoho, tak se nad spoudu oken mají otevřený do kořán a probíhá uspávání asi, že z každého druhého okna slyšíte, ty Ej, mámo moja, a tady ty jejich jako písničky. A já nevím, proč to dělají, ale to je prostě jubox, takže tam každý večer máte z každého druhého okna prostě nějakou cikánskou písničku, která se tam zpívá rozlíhá po tom celém areálu a podobně. Pak, protože tam bylo hned po tom, co nasněžilo zase obrovský vedro, tak jsme používali klimatizaci. Ta spočívá v tom, že necháte puštěný, puštěnou studenou vodu z kohoutku, nebo si napustíte vodu do umyvadla. Takhle aspoň nějakým způsobem redukujete teplotu v té celé, nebo aspoň nějakou vlhkost, protože tam je prostě nachcípnutí, to je pochopitelný. A jak jsem říkal, většinu času jsem tam trávil tím, že jsem četl knížky, žádný bohužel v té době, nějaký duchovní nebo takhle, mohl jsem zažít zajímavý převraty už v té době, ale nějaké nějaký klasický detektivky a podobně, Bibli tam snad máte. Jo, vlastně tam musí být samotka, protože mi ten jeden kluk říkal, že na samoce byl a jediný, co tam máte možnost, je, že dostane, že budete číst Bibli a on mi říkal, že ji čet a že to je docela dobrý krvák, že to není zase tak špatná četba, si pamatuju, když se tam na té samotce nudil. A Takhle se tam vlastně zabavujete ve směs celý den. Já jsem to prokládal tím, že jsem četl knížku a po každý kapitole jsem si dal, já už si nepamatuju, jestli 10 nebo 20 kliků. Jo. A četl jsem vlastně jenom stop takže já jsem tam toho naklikoval strašný mraky. Pak tam začnete i cvičit. Jo. Je spousta lidí a spousta příležitostí vás vlastně tam vybuzuje ke kreativitě ta nuda. Takže vlastně tam začnete dělat spoustu věcí. A já už v té době jsem si začal psát třeba na roh postele BPM, jo, pro mě zkratka, která mě provázela vlastně po, většinu života, dokonce ji mám třeba jako svůj součást svého e-mailu nebo takhle. A vlastně nikdy nikomu se neřekne, co to vlastně znamená. Nikdy v životě. A to BPM, ono to je značka, která se používá jakoby v hudbě, jako rychlost rytmu. Jo? Když máte třeba techno, tak ty údery těch basů, tak to se počítá, jako kolik to má BPM, kolik tam je těch úderů. Vlastně rychlost, dejme tomu, rytmusu basů. Jo? A já jsem to tam psal, když jsem mě to někdo zeptal, co to znamená, jak jsem vysvětlil, že to je pro mě tohle. Jo? Že jako... A ve skutečnosti to nebylo tak. Ve skutečnosti jsem se tam velice často modlil a znamenalo to pro mě bo Bože pomoz A měl jsem to všude, měl jsem to na, napsaný nad sebou vlastně na nástěnce, na rohu postele, jako by jsem se odklopil, tím symbolem BPM, BPM, psal jsem si to všude možně. A pro mě to znamenalo ta modlitba, jako Bože pomoz protože jako, tam už jsem nevěděl, na koho se jiného obrátit možná mi pomoct i to přijmout, takže říkám, furt, furt, je to uvědomění, že prostě vás tam, vás tam čeká, nebo máte prostě na startu těch pět let, jo, což je relativně hodně. A to je možná na té vazební věznici vlastně to nejhorší, že tam ne, nevíte. Jo. Pak když dostanete ten výkon trestu, tak vlastně víte, kolik kroutíte a už vás vezou. A ty výkony trestu mají zase jiný specifika, ale jako mají tam, jsou tam lepší věci i horší věci, pochopitelně, ale to se, to se nedá takhle říct, a hlavně jsem tam nebyl, to by bylo jenom z deslechu, Ale všeobecně se říká, že ta vazba je vlastně to nejhorší, jo, protože jste tam právě nejvíc izolovaný, vlastně nejvíc na té celé, nemůžete, kdy chcete na tu televizi a takhle jenom jednou, jednu za ten čas, takže nemůžete tam sportovat, kdy chcete, takže nezabít, nemáte tu možnost zabíjení toho času, že ta nuda je tam nejhorší. Fungují tam pochopitelně klepky, takzvaný, to znamená, že. Kromě, kromě měny, které jsou známky, tak ještě možná tvrčí měna <laughs> jsou tam prášky na psychiku nebo na jakýkoliv. Každý, kdo má tyhle zkušenosti, že už tam byl, tak okamžitě první, co dělá, tak hlásí, že nemůže spát, že má psychické problémy takhle, aby dostával nějaký prášky, protože s těmi práškama se tam potom dá dobře kšeftovat, protože tam je hodně lidí na drogách a podobně. A když si zobnete pár těchto prášků, když si třeba našetříte 2, 3, 4 dny a pak si zobnete najednou, tak prospíte velkou část dne, nebo jste fakt zmaštěný. Jo. Ty prášky tam byly relativně hodně silní, rozdělovaly se na bílý a modrý, co si pamatuju, a modrý byly teda hodně ostrý. říkalo se jim takzvaně klepky a nebylo, nebylo nebo takhle, nebylo výjimkou, když přišel někdo na vycházku, přišel třeba bez bot, jo? protože prostě vyměnil boty za prášky a podobné věci, protože se potřeboval prostě sklepat, nebo si potřeboval jako vymejt tu hlavu. Jo? Tam ty tendence, ty s těm drogám, nebo jakýmkoliv způsobem zabíjet ten čas, jsou relativně častý. Tak já mrknu, jestli jsem na něco nezapomněl, co tady mám tak jako, jako popsaný, jo? že CPZ, soud, spis, doprovod, kyselina, mídlo, žiletky, lžičce. Ta lžíce to je vlastně jedinou věc, kterou dostanete. A docela šikovná věc je, že se dá o, o, o umyvadlo. Jsme si vlastně každý tu ližíci vlastně jakoby nabrousil tu držící část, takže jsme vlastně každý měli ližíci a nůž, jo. když jste si potřeboval třeba ukolit z toho chleba nebo podobně, takže jste si to tam zase jako vyrobil abych vymyslel koňování, to je asi, nebo popisoval je, je nesmysl. A představte si, jak můžou být dva lidi kreativní, když z jedné cely do druhé cely, přes jedny mříže a ty piškoty, co jsem zmíval, že jsou ty úplně mrňavonký, prostě jako by mříže ve formě jemného pletiva, jsou schopni si předat z jedné cely do, celi, do druhé cely věci. Jo, to fakt Já <laughs> Viděl jsem to, zkoušeli jsme tzv. koňování, kde si vlastně jakoby vytvoříte jakoby lanovku skrz propisky foukačky z papíru, kterou fouknete vlastně jakoby do, do toho vedlejšího okna. On to tam na tu propisku, vlastně ten provázek z té kuličky, vtáhne si to k sobě a no, neuvěřitelný věci krátím. Tohle bohužel nemůžu vysvětlit, to bych musel ukázat. <laughs> Takže tak. Ee, zajímavý ještě, ohledně té stravy říkám, tam, tam jako fakt je do peklo, dokonce jestli si pamatuju dobře, tak to vycházelo, že snad 25 korun je na den na člověka, Jo, co, se týká, co se týká stravy, jako na celý den, nebo v té době to bylo, a snad hlídací pes tam údajně měl jako větší rozpočet. Nebo se to tak jako říkalo, ale ta strava je fakt jako pekelná, ale máte takový hlad, že se na ní těšíte. tam zase jako o tom to není, že byste si jako stěžovali, že se to nedá jste prostě vděční za jaký kuf, kus čehokoliv a kamkoliv. Ve formě stravy, pochopitelně. Ah, tak. Takže to jsem zmiňoval stravu, Meditaci taky, tyhle kluci, pervitina taky, zubař, ano. Jo, tady, tady, na tom přibylu si, teda přibylu, tady nahoře si pamatuju, že byl právě kluk, který mu hodně hrabalo, jo, ve smyslu toho, že každý když se zavřeli cely. oni byli teda zavření furt takhle. Vyhlásila se večerka, přišla nějaká kontrola, zkontrolovali jsme, jestli, jestli jsme na celách, počítání a tohle. Zase nás zavřeli a standardně, jak se ozval prostě gong nebo, nebo sirena pro večerku, tak se začalo z jedné cely, někde naproti nám, vy, jak nevidíte ven z vlastně nevíte kde, ale ozývat v pravidelných intervalech asi tří minut, pomoc, pomoc, jsem tady zavřený, pomoc, já jsem nevinný, pomoc, tady není klika, ale furt, to vás strašně štve a bylo to hlavně každý den, nebo každý večer tohle začalo Pomoc, bouchání na ten katr. Tam jste slyšeli dozorce, jak přišel, dej už pokoj, nedal pokoj, po druhý nedal pokoj, po třetí dostal do huby, zase otáhli, ale další večer znova. A já vím, že jsem byl na té velké vycházce a odchyt jsem si tam nějaký lehký kluka a říkal jsem mu, vlastně prostě nevíš, jaký debil to tam takhle řve. Já mám chuť ho zabít. A on, ne, ne, to vůbec netuším, je to štve taky. No a zjistil jsem, že to je ten, který jsem se na to ptal. Jo, prej údajně ukrat nějakého favorita svýmu dědovi, nebo co. <laughs> hodně zajímavý věci tam, tam potkáte. Takže, tak. Účet známky jsem zmiňoval. <laughs> Zlomená postel. To byla to byla dobrá věc. Já jsem si vyměnil, protože původně jsem šel do té cely, jako už tam někdo byl, takže já jsem šel vlastně na tu horní přič, přičku, která tam nevím, někdo ji má rád mě nevyhovovala, protože jsem musel na to cvičení těch kliků mezi těma kapitolama, co jsem četl ty knížky, vždycky dolů. Takže jsem chtěl na tu postel, která byla bez té palandy, jako na tu boční. Já jsem mi za něco už vyměnil, jestli si nepamatuju, za nějaký tabák, že jsme si vyměnili na té celé, a na té posteli. A ona byla drobně prohlá, jo, jako do V, že vlastně v půlce, jako v zádech byla jakoby jemně zlomená. A říkám, to je jednoduchý, tak ji úplně a dostanu novou, ne, já budu mít krásnou novou postel velká chyba, zlomil jsem ji úplně, málem se dostal do držky, nedostal teda, ať jsem tvrdil, že to takhle bylo, že jsem si na to set a prostě se to prolomilo. A, a nevím, jestli mě s tím nechali snad, několik nocí jsem s tím spal a pak opravdu nás vzali, vzali naši celou celu do jiný cely a nechali nás přenést tu postel tam, takže jsem měl novou, nakonec se mi to povedlo, ale vědomě jsem tam jako zhoršil stav postele a někdo tam neměl náladu to jako úplně řešit, ani mi věřit, že se to stalo jako samo. Takže tohle byla trošku chyba. Uh, tam samozřejmě ještě, ještě seděl ten, ten, ten známý nebo ten vlastně manžel v té době už, už té tety, s tím jsem se teda viděl snad jenom, ne, jestli na té velké vycházce, nebo ne, my jsme vlastně nechodili spolu, asi, co ani nepamatuju. Tak no, to je plus minus tak jako všechno, zajímavý tam ještě bylo, že když jsem zažil jsem tam takovou zkušenost, když jsme mě propouštěli, jestli takhle můžu říct, tak vlastně sedíte si, kroutíte si svůj trest, říkáte vlastně furt jako od něčeho do něčeho. Dobrý je, že na té vazbě už se vám to vlastně počítá do trestu. Proto já jsem tam chtěl být vlastně jako by záměr něco není. Říkám, tady už jsem si zvyk, v úvozovkách zase tak strašný to jakoby není. A čím díl tady budu a nemusím do toho nový, tím promělí, protože to se mi vlastně odčítá už od toho trestu i ta vazba. Jednoho dne, prostě z nenadání, z ničeho nic, se otevřela celá. Řekli mi, ty seš ten, říkám, jo, jo, tak mi dali, dali mi dopis, já jsem se ho otevřel a tam se prostě psalo že se, že se důvod vazby ukončuje, nebo něco v tom smyslu, že si mám zbalit věci, že odcházím. Já jsem si set. Pamatuju si jenom a je v tu chvíli, že jsem si prdnul a připokakal jsem se, jo, ne jako nějaký velký extrém, ale opravdu mi tak jako ujelo trošku, jak by se to tak řeklo, nevím, čím to bylo, jestli úlevou, opravdu se mi tak ulevilo. Ale hlavní bylo, že jsem tomu nevěřil. Já jsem si prostě set a ty kluci jako, co je na té celé, co to máš? Tak jako ukaž mi to. Ty vole, ty jdeš ven, ty jdeš ven. Já říkám, to je blbost, já mám bůra jako na krku. To je Fakt jsem tomu nevěřil. A tam prostě, oni mi to furt říkali, říkali, zbal si ty vole, máš šít pryč nebo tohle. Za nějakou půl hodinku se otevřely dveře, tak co je, máš zbaleno? Říkám, nemám. Tak si zbal, neumíš číslo nebo co? Klasika, jo. Tak jsem si zbalil do takzvaný koule, to znamená, všechny věci naházíte prostřed postele a jenom vlastně srolujete tu deku, děláte z toho ten ranec, takový jako ten uzlík přes rameno. Nechal jsem tam na celé klukům vlastně všechno, co jsem nepotřeboval, co si nebudete brát, brát samozřejmě jakoby do civilu. Takže nějaký tabáky, knížky, četbu, papíry, prostě pantofle, ručníky, co, co, vás, co, jste tam vlastně mohli mít. Ono tady na tom vršku už potom šlo, že nám přišel balík i s osobníma věcma a na rádio jsem se nikdy nedočkal. Jo? Rádio tam musí procházet nějakým speciálním rengerem, aby se v tom něco nepašovalo. Měl jsem ho poprosil jsem si a požádal jsem si o něj od tu chvíli, co mě zavřeli a nepřišlo ani do té chvíle, co mě pouštěli a já jsem celkově strávil na té vazbě něco přes tři měsíce. Jo, to byla doba, po kterou já jsem tam byl, ale byli tam lidi, kteří tam byli třeba i rok, ono po roce se potom musí vlastně jako přeskoumávat, jestli jste tam jako odůvodněni a může se buď prodloužit, anebo, nebo propustit. Mě propustili tak nečekaně, až jsem se z toho postral. Opravdu. A takže jsem se zbal ten uzlík, odcházel jsem jakoby ven, tak jsem si jako, ty, ty, jako nevíte, jako dokud nejste venku z té věznice, furt jste vevnitř, jako si říkáte, to je nějaký omyl, nebo stejně jak jste v šoku, že jste vevnitř, tak jste pak v šoku s toho, že máte jít ven. Zejména, když to opravdu nečekáte, já jsem říkám, já jsem byl, já jsem věděl, že jsem byl vinej, věděl jsem, že jsem to spáchal, možná zafungoval ten BPM, fakt mi ten Bůh pomohl v té tý situaci. A když jsem opouštěl vlastně tu věznici, tak jsem zase vracel ty věci, zase tam byl tenhle samý kluk, který tam vlastně pracoval. A zajímavý bylo, že vedle mě seděl člověk, která to pro mě byla hodně zásadní zkušenost, na kterou fakt asi do smrti ne, nezapomenu který vypadal, jak bych to řekl, jako solventní, jo? upravený vlasy, takový hubený. A já jsem se na něj otočil, protože já jsem vše, všechny tyhle věci nechal klukům na celé. A říkám, neměl bys, prosím tě, na ubalení jakoby, tabáku? Jo? A on se na mě otočil. A když se mi podíval do očí, tak jsem normálně, já nevím, jak kdybych se podíval prostě ďáblovi do očí, já to neumím jinak popsat, úplně mě projelo mrazení, prostě hrůza, říkám úplně, co to bylo. A v obrovitánský paradox v tom je, že takových těch Freddy Krugerů a těchto tam chodilo velký množství, ale tohle bylo nejhorší stvoření, co jsem v té věznici potkal. Aniž bych o něm cokoliv věděl a říkám, vypadal jako slušně. A ten kamarád právě, který tam zase, tady ten tam nastupoval mezi tím a já jsem odcházel, ale bylo to vlastně ve stejném oddělení, tak ho prohodil takový forek, když si volal toho chlapa, a jestli se jmenoval ty Kalina, nebo já už si nepamatuju to jméno, nebo Kalivoda, nevím, nějak si, nějak si ho volal k sobě a právě zmiňoval a prohodil takový vtipek. tamhle to si měl sejmout a ukázal jako na mě a já vůbec neviděl, jak to myslel. A pak jsem, když jsem šel na řadu, jak jsem se ptal, říkal, a co, co, ten, co jsi mu říkal, ty, jo, to, to, že mi mě měl si mu, co to je, a on, ty ho neznáš, ty jsi ho, ty jsi ho neviděl, nebo nevíš, a já jsem si říkal, vůbec netuším, o koho jde, jako. A ani se mu nezmiňoval, že jsem se málem posral znova, když jsem se mu podíval do očí, co to je za tvora, jako opravdu, ač to nevypadalo pole. A on, zmi, on, říkal, že to je ten kluk, chlap, který v té době tady běhal po klánovických lesech, nebo po říčanských, tak si nepamatuju, aby zdůvodně střílel prostě lidi na potkání. Nějaký opravdu fakt mešugě. A můžu říct, že to byla nejhorší situace a u, nechal mi ubalit cigáro, tady ten týpek, ale na to nezopnu do dneška. To byl pohled jako opravdu, dneska už bych tomu asi nějak rozuměl a nějak to nějakým způsobem dokázal vysvětlit a, a pohnutky a tak dále, co k tomu vedlo, nebo, nebo, proč, vypl, nebo proč jsem už v té době nacíťoval jako jakýhle peklo. A možná jsem potkal větší peklo, než bylo ve mně, jo, což si málo kdy asi jsem myslel, že by bylo vůbec možný, ale stalo se tak. Takže takhle jsem byl propuštěn po nějakých třech měsících a něco Důvod toho propuštění bylo, že vlastně zpětně můžu říct, že poprvý životě mi opravdu pomohla policie. A to bylo v tom, že to těžký ublížení na zdraví u toho veřejného činitele, u nějakého toho policajta, co se ho zmlátil, Tak on vlastně, jestli jsem to pochopil správně, tak aby ušetřil peníze, tak nešel na neschopenku, ale vzal si dovolenou, aby měl z toho vícero peněz a mě to tím spadlo do výtržnictví. Takže mi spadlo ublížení na zdraví, protože on mě jako by vlastně nežiloval nebo nebyl poškozený. On nebyl neschopen výkonu, výkonu, služby, on si vzal prostě jakoby dovolenou, radši, nevím z jakého důvodu, ale zachránil mi těm vlastně jakoby spousty let ve vězení. A, a mi to spadlo v úvozovkách do obyčejného výtržnictví, propustili mě venku, standardní pekelný život, jako jsem, jsem žil, moc extra jsem se nepoučil, ale tahle zkušenost mi zůstala, aspoň do nějaký doby jsem se nepoučil, potom už to šlo. A a nakonec to dopadlo tak, že probíhal normální soud, ale byl jsem vlastně vyšetřovaný na svobodě. A u soudu to dopadlo tak, že jsem dostal maximální počet, počet veřejně prospěšných prací, takže jsem nebyl odsouzený na tvrdo, to jsem furt do té doby mohl být. A prospěšky jsem odmakal. Od té doby jsem vlastně neměl s policií už nikdy vlastně žádný konflikt, když neberu nějaký jako drobnosti, ale žádný velký maléry nebo takhle. Prospěšky jsem udělal, lhůta podmínky by potom vypršela, prožádal jsem si o prominutí nebo vymazání nebo vyčištění rejstříku, to můžete po nějakých letech, to mi udělali taky, takže rejstřík který tu mám vlastně čistý, to vidíte, jaký hajzl může chodit po světě s čistým rejstříkem, ale nevymaže se někdy takzvaný opis. Jo, to znamená, kdybych já dneska provedl zase nějaký průšvih a nedělám samozřejmě průšvih, protože bych se něco podobného bál, ale úplně z jiných důvodů jsem trošku změnil ten přístup k životu. Nebo trošku, možná trošku víc. A ten soudce má možnost třeba nahlížet do toho opisu a tam to všechno zanesený je, co jsem kdy udělal, ale z zákona by na to vlastně nesměl přihlížet. Jo? Ale když jdu žádat, kdyby šel žádat nějaké zaměstnání a podobně, tak rejstřík mám má čistý, vlastně nikdo neví, že jsem takovýhle věci dřív dělal a bohužel si myslím, bohu dík, nevím, jak to každý vloží, jak chce. Tak pro mě jich individuální, individuální, individuální s čistým rejstříkem tady pobíhá relativně velký množství a přitom mají za sebou to, co třeba já, až takovýhle takovýhle šílenosti. A je to jenom jedna část mého života. Můžu jako takový, takový, takový bonus třeba, do, jako jestli to někdo doposlouchal až do konce, jestli vás to třeba baví nebo podobně, tak můžu říct, že já zkušenost té vazby považuju méně hroznou, než co bude asi další vysílání z mého života, a to bude o vojně. Pro mě vojna byla horší, vohodně, vohodně horší, než samotná vazba. Takže to si myslím, možná máte na co těšit. Takže pokud se vám dnešní vysílání líbilo, trošku netradiční, buďte tak hodní, napište mi do komentářů, jestli to bylo fajn, nebylo to fajn, jestli chcete, aby v něčem podobném pokračoval, nebo to bylo hrozný, nebo depresivní, nebo a tak dále, a tak dále. Já myslím, že jsem svůj dluh společnosti v úvozovkách splatil, jsem vděčný policii, jsem vděčný za to, že jsem tyhle věci prožil, jsem vděčný, že mám tady tu zkušenost té minulosti, nelitu toho, ať jsem byl sígr šílený, ale tím, že bych si sepal popál na hlavu, jsem zmínil několikrát, nikdy bych nikomu ani sobě nepomohl. Já jsem se ponaučil, myslím, z toho, co jsem dělal. Přetavil jsem to v nějaké pozitivní zkušenosti a změnil jsem ten život opravdu jako od píky. A tohle byla jedna z částí života, kde nejpodstatnější uvědomění, které tam u mě probíhalo, už bylo to, že vlastně jsem si uvědomil, že tam patřím, že tam vlastně jsem v úzukách jako doma, že spoustu a dají to. A to už se mi nelíbilo, jako bych nebyl sám se sebou spokojený, jako na hlubší úrovni, jako na úrovni duše. Děkuju tomu Bohu, který mi tam určitě pomohl a zachránil v té úrovni toho, že to opravdu nebylo těch pět let na tvrdou, že to byly jenom ty tři měsíce a něco, který jsem tam strávil. Vůbec to číslo tři je zajímavé. I na té vojně jsem byl tři měsíce, taky jsem ji nedotáhl celou, ale to třeba v příštím videu. Takže jestli se vám vysílání líbilo, napište do komentářů po případě nějaký, nějaký, dodatky, nebo co byste měli, co byste měli k tomu jako a chtěli, abych nějakým způsobem třeba ještě doladil, nebo i nějaký témata, které by vás zajímaly. A mějte krásně, ať se krásně, a co vám daří a děkuju všem za jakoukoliv podporu a čas, který spolu trávíme. Mějte se krásně a ahoj.